obrovské krize k vašemu zdraví. Na druhou stranu, jak jste se možná dozvěděli z dnešních zpráv, tak hlavní hygienik nám onemocnil prasečí chřipkou, takže myslím si, že... Nenechal se očkovat, to je ono, víte. Nenechal se ty očkovat, čas, takže včas. Nechal ale špatnou vakcínu, tou na obyčejnou. Tak je tady několik verzí ještě, že to byla, že se nechal očkovat a je špatnou vakcínu. Ale to tady dneska řešit nebudeme a než začne vlastní beseda, která se nazývá Politika, zdraví a životní prostředí, tak ještě tady máme několik krátkých oznámení. Jedna bych chtěl říct, jak si program další besed. Díky našim stanovám máme příští měsíc valné shromáždění, na které velmi srdečně zvu všechny členy, ovšem i všechny nečleny pozvu, a to o něco později. A to jaksi do stejných míst od 17 hodin. My doufám, jak si takové ty úřední věci zvládneme do těch 17 hodin. A od 17 hodin bude taková beseda, tentokrát s jedním člověkem, a to bude profesor Kohák. Takže myslím si, že je i zajímavé, jak si přijít o něco později na povídání s profesorem Kohákem. Na další akci, kterou bych rád upozornil, je ještě dnes večer, a teďka mě někdo trochu doplní, na Českém rozhlasu 6 je od 21.10 povídání o Ivanu Dejmalovi, takže si to nenechte ujít, je to dnes ještě večer. Teďka tady ještě bylo, někdo měl nějaké oznámení, a to byl Jirka Nečas tamhle. Dobrý den, já bych vás rád jménem ekologické sekce Křesťanské akademie pozval na příští úterý 9. února od 17.30 do kláštera v Emauzích do přízemí, kde doktorka Jitka Jelínková bude mluvit o právní ochraně stromů v praxi pod titul přednášky Jak úřady i občané mohou působit v neprospěch stromů. Takže to je ode dneška za týden 9. února 17.30 klášter Emauzy přízemí. Děkuji. Veselující se nám už pomalu scházejí. Poslední přijde profesor Moldan, který se předem omlouvá, že přijde později. A jinak myslím, že tady máme pomalu všechny. Ještě jedno drobné jaksi upozornění. Stuž, kromě vlastních stránek Stuže, taky jsme udělali jaksi stránky Stuže na Facebooku. Takže jaksi pro mladší a příznivci těchto technologií, ale o co hlavně, my jsme se tam snažili dávat záznamy z těch besed. Uvidíme, jestli se to povede nebo ne, takže uvidíte sami. Takže já už teďka předám slovo paní doktorce Rychlíkové, která má jaksi na starosti dnešní besedu a při... Já bych chtěla omluvit pana Lišku, který je zaneprázdněn a pádem vám způsobil změnu programu. Místo pana Lišky přijde Zuzana Drhová, paní doktorka Drhová. A já vás tady vlastně vždycky vítám. A jsem Eva Rychlíková, vítám vždycky kužáky i neskužáky. A asi před rokem jsme se na Pověsti životního prostředí Akademie věd bavili o programech našich seminářů a podobně i na společnosti pro trvalé udržitelný život. Zajímavé bylo, že některá témata jsou tady zajímavá pro obě skupiny a došlo vlastně ke společnému semináři, to je dnešní seminář, který by měl mít téma politika, zdraví a životní prostředí. A původně měl být více v obecné rovině, proto jsme oslovili některé významné odborníky, kteří rozumí životnímu prostředí a celoživotně v něm pracují. A shodou okolností tito významní odborníci také mají určité politické
politické veška zaměření, ale domnívám se, že ta odborná stránka tady bude nejdůležitější. Jinak já se dostala osobně k politice komunální, a to už je historická záležitost. A pak jsem se dostala k politikám, konceptům, strategiím, kde jsem měla možnost se svými přáteli z oboru životního prostředí hodnotit jako strategické dokumenty. Takže vlastně ten náš program je jednak také o tom, o těch strategických dokumentech, které se týkají životního prostředí v České republice, jak se tvoří. A požádala jsem pana doktora Šremra, jehož je to kompetenci, to stvořit, než to všichni schválí. Pan doktor Šrám, ten vlastně ten největší hybatel společného semináře, protože je velmi důležité využívat poznatky, které se dělají ve vědě a které by vlastně měly nějakým způsobem motivovat politiky, tu politiku nějak, jak řekla, zhodnotit, aby byla pro lidi. A díky vlastně další pozvaní jsme nakonec vlastně dosáhli na určité jako i politické spektrum, které vlastně u nás je. A naše pozvání přijmula paní doktorka Hybášková, paní inženýrka náměstkyně ministra Rubísková, pan bývalý náměstek ministra životního prostředí, inženýr, kandidát vědce Petr Petržílek, a Zuzka, posléze paní doktorka Zuzka Drhová ze strany Zelených. Také neodmítl pan profesor Petřík Moldan. Tak. A já jsem si udělala jenom pár malých obrázků, které jsou z toho posledního života, který prožíváme. Můžu si to neposouvat? Aby jsme měli takový úvod. Toto je takové srovnání kvality životního prostředí, konkrétně obsahu celkových částic ve vdechovaném vzduchu, životním prostředí, konkrétně v místě, kde já jsem doma, v Severočeském kraji. A pro mě to bylo zajímavé porovnat kvalitu ovzduší v 80. letech, 90. letech a po roce 2000. Měla jsem k dispozici jednu starou zprávu, která se vyráběla pro stranu Aláru v regionu, a tudíž se ta čísla nestratila, nezašantročila v žádných archivech. Je to prosím vás pěkně koncentrace všech částic v ovzduší, takže to není PM10. I v roce 1997 se roce ještě měřily a se vstupem do Evropské unie se začaly měřit částice PM10. Takže to muselo přepočítat koeficientem, který dala dispozici Evropská komise v direktivě rámcové o ovzduší. Takže ten první sloupeček vidíte v některých bývalých okresních městech Severočeského kraje, Ústeckého kraje, koncentrace roční průměrné, celkový částic ovzduší. To jsou maximální denní koncentrace, které bylo dosahováno. Vidíte, že třeba v Ústí nad Labem v centru byly koncentrace denní maximálně 1000 mikrogramů celkových částic. Kdyby to přepočetlo na PM10, mělo to být přes 800. Dál bych poprosila. Toto už je obrázek, který byl publikován v roce 2008 Evropskou environmentální agenturou, a je to srovnání kvality ovzduší ve velkých evropských městech. Bohužel tu nejvyšší linii obsazuje Ostrava, která v roce 2003 byla v tomto srovnání nejhorší. Jsou to všechna evropská města. Proslavuji další.
Toto je obrázek z 27.1. tohoto roku, který byl tady publikován, tak jak je povinnost z Evropské direktivy Českým hydrologickým ústavem, a je to znečištění, denní znečištění průměrná koncentrace částic PM10 v České republice. Proto mělo určitý vývoj, začalo to tak, jak vlastně se meteorologické podmínky vyvíjely, začalo to na severní Moravě a posléze to díky setrvalým špatným rozdělným podmínkám vlastně zasáhlo celou republiku, kromě ještě některých oblastí. Takže ty koncentrace se prosím vás pěkně lišily, to uvidíte potom dál, prosávají další. Toto už je další den, další vlastně koncentrace z 31. To už vlastně zase opět se nám to špiní, ale můžu říct, že 28. bylo v republice čisto, protože humanilo, částice vlastně se strhávaly a sněhové vločky působily jako pohyblivý filtr ovzduší. Toto už je z 31., kdy zase došlo ke změně meteorologických podmínek a zase vidíte, že dochází k působení místních zdrojů a špatného rozptylu v lokalitách severomoravských. Prosím další. Já jsem se tak pokusila určitým způsobem vyhodnotit tohleto kvalita ovzduší, to je asi z jiného trošku soudku, ale souvisí to se životním prostředím. Je to kvalita ovzduší v Praze, v místech, které je dotčeno dopravou. A jsou to denní maximální koncentrace částic PM10. Vidíte, že jsou nejvyšší 155 mikrogramů na Mlynářce. Tomu jsem si jednoduchým způsobem vypočítala, jestli tedy podle metaanalýzy, kterou provedl Weinmeier, a publikoval v Environmental Perspectives, co si počítala, jak asi pravděpodobně to může působit na lidské zdraví. Tohle šlo o zvýšení počtu astmatických záchvatů u astmatických obyvatel Prahy. Takže ty nejvyšší hodnoty jsou o 33%. Prosila bych další. Toto je vlastně podobné hodnocení, ale je to z míst, které nejsou dotčeny až tak moc dopravou, ale vidíte, že se v podstatě ty koncentrace od těch dopravních v těch maximech navyšší. A dopad zase jsem použila vztahu koncentrace a pravděpodobnosti nárůstu astmatických záchvatů. Tak, toto jsem se pokusila vyhodnotit kvalitu ovzduší, kterou jste viděli na tom obrázku, a to bylo z 25.1., kdy došlo vlastně k úplně největšímu znečištění třeba v tom Moravskoslezském kraji, na českých měřících místech. To bylo, ty koncentrace byly poloviční, ale také nebyly nízké a nedosahovaly limitních hodnot. Neplně limitní denní hodnoty, které jsou 50 mikrogramů. V Českém Těšíně byla maximální hodnota 533 mikrogramů denní hodnotě, denní průměru. A v Karviné, kde ta situace byla nejlepší, bylo 365 mikrogramů denní průměru. Spočítala jsem si, co to asi udělá. Vlastně zase podle jednoduchých vztahů dávky a odpovědi. Třeba s příjmem do nemocnic na astmatické záchvaty. Zase jsem použila studie APHEA, která byla prováděna ale v evropských městech a je publikována v časopisech různých a na webech. U dětí do 14 let se pravděpodobně mohlo dojít k tomu, že se o 80% vlastně mohla zvýšit hospitalizace. U těch starších lidí v produktivním věku 53%, zhoršení chronické obstrukční choroby plicní a z důvodu astmatu mohlo být přijmuto těch osob nad 65 let 54% a z důvodu respiračních chorob 53%, takže to se nejvíce vlastně se to soustředilo na ta onemocnění jako chronická obstrukční choroba plicní a astma. V Karviné to bylo samozřejmě adekvátně a lineárně sníženo, protože tam byly koncentrace nižší. Prosím další.
Toto, prosím vás, pěkně zase je určité vyjádření možných pravděpodobných vztahů. Není to realita. Jsou to v podstatě virtuální čísla, které si člověk vypočítá. Je to o zvýšení počtu astmatických záchvatů, podobně jako v Praze, tam bylo vlastně maximum o 33%, tady bylo maximum 149% nárůst počtu astmatických záchvatů. Takže ono, ta realita, že tam vlastně ti senzitizovaní, kteří už vlastně nosí nějakou chorobu, mohou snášet v tom znečištěném prostředí hůř než čistém. Prosím, aby další. A to už je všechno. Děkuji za pozornost. A teď bych prosila pana doktora Šráma, jestli by nám přednesl něco o tom, co vyzkoumal díky podpoře ministerstva životního prostředí a ministerstva školství. Dobré odpoledne. Já bych chtěl říct, že ten název byl, bych tak řekl, vybrán doktorkou Rychlíkovou, já to vemu lehce šíře. Vzhledem k tomu, že jsme v poslední době vzpomínali na uplynulých 20 let, tak mi dovolte, abych připomenul, že zítra je to právě 20 let, kdy Karel Pacner v Mladé frontě napsal o tom, jaké jsou problémy se znečištěním ovzduší a jaký to má zdrav na populaci v severních Čechách. A od toho se odrazilo to, čemu jsme posléze říkali program Teplice. Já bych chtěl říct, že z hlediska vývoje znečištění ovzduší v České republice, dovolte mi, bych vám ukázal dva záběry, které jsou historické, jak to vypadalo v roce 88 a byly to záběry, s kterými jsme jeli s doktorem Kočešovcem do Spojených států, kdy jsme začali připravovat v roce 91 program Teplice. Je to zajímavé z hlediska toho, když se dneska zamýšlíme nad Moravskoslezským krajem, že vidíte, že to znečištění opravdu z hlediska Sovy a NOX byly nejvyšší v severních Čechách, zatímco ta severní Morava byla tak víceméně na úrovni středních Čech. Musím říct, že jsme měli v podstatě od počátku v tomto výzkumu velké štěstí, že bylo podporováno ministerstvem životního prostředí, čímž jim za tuto podporu děkujeme. A musím říct, že kdyby ta podpora nebyla, tak jsme vám ani nemohli předvádět to, co předvádět budu. Jak už naznačovala doktorka Rychlíková, tak v současné době určitě z hlediska znečištění je největší problém v Moravskoslezském kraji, o tom budu teda přinášet důkazy, ale chtěl bych se zmínit o jedné věci. Výrazně se a zcela zásadně se zlepšila situace v panevních okresech severních Čech. Nicméně je potřeba říci, že díky tomu, jak se budou měnit technologie, tak je potřeba tomu věnovat pozornost, aby se nestalo, že i ta modernizace, víte, že teď se takhle diskutuje například ale teda na Prunéřově, aby se nestalo, že se ta situace začne horšit, to je jedna věc. A druhá věc, když si vzpomenem, jak to bylo před 20-30 lety, tak si myslím, že kdo výrazně se snažil, aby se ta situace zlepšila, a zejména z hlediska zdravotního stavu, tak byla hygienická služba, že to dělali ti hygienici s nasazeními tím, že teda vyhodí z jejich funkcí, ale přesto se teda snažili. A dneska si myslím, a to je problém, který tento stát bude vidět za 10 až 20 let, že prakticky to, co bylo pozitivní, řekněme, před těmi 20 lety, tak se momentálně vytrácí díky tomu, jak se hygienická služba reorganizovala. Takže mám vážnou obavu, že v příštích letech vlastně nebudou odborníci, kteří budou tato rizika vůbec schopni posoudit, protože nikdo v tomto smyslu není vychováván.
Tady já jsem si vybral jiný den než doktorka Rychlíková, jak to vypadalo 23. ledna, kde teda zase vidíte, že nejhorší situace byla teda v Moravskoslezském kraji, a tady z toho 23. tady je vidět, že hodnoty v okrese Karviné v oblasti větřní díky invazi dosahovaly až 700 mikrogramů PM10. Shodou okolností, my jsme v té době prováděli odběry na dobrovolnicích v Moravskoslezském kraji, a tohle, to, co tady předvádím, to je filtr z hájivo odběrového zařízení. Musím říct, že to množství jemných prachových částic PM2,5 byla tak vysoká, že se nám ty filtry zanášely už tak maximálně za 2 až 3 hodiny. Jo. Takže prakticky ten přístroj to výrazně nevydržel. Co si myslím, že právě z hlediska těch poznatků, které byly získány, a mám vědět, že už jsme to tady diskutovali, které byly právě získány, a co vlastně je velmi slavná historka Ministerstva životního prostředí, jak se zlepšila ta situace v severočeské pánevní oblasti, kdy, když se srovnává období 83-94 proti 95-2004, takže díky tomu zlepšení kvality ovzduší došlo ke výrazné snížení úmrtnosti v pánevních oblastech asi o 5% u mužů, o 3% u žen. Bylo to zejména díky snížení kardiovaskulární úmrtnosti. A když se to přepočítá, tak vlastně v tom období díky těmto opatřením zemřelo 1950 mužů a 920 žen méně. Já si myslím, že tohle skutečně dokazuje, že ty prostředky, které do toho byly vloženy, že byly investovány správně. Když se podíváme na vývoj střední délky života při narození a začneme se zamýšlet právě na tou oblastí Moravskoslezského kraje, tak vidíte, že tohleto bledě modrý, to je okres, to je Ostrava, a tohleto fialový je Karviná, takže vlastně v těch 80. letech to odpovídalo průměru České republiky. Zatímco, když se na to díváme v roce 2007, tak vidíte, že ta červená průměrná délka při narození pro Českou republiku, takže v Ostravě to je o více než jeden rok kratší a v Karviné je to o 1,5 roku kratší, což znamená, že se to zhoršuje. Další pozoruhodné výsledky jsou nicméně i tadyhle ta světle fialová čára, která je pro pánevní okresy severní Čech, které ukazují, že i když se tam ta situace výrazně zlepšila, jak se to zlepšilo v rámci celého státu, takže pořád ta populace si v sobě nese, řekl bych, určitou daň za to předchozí období, čili tohle to prakticky prokazuje, že i když se ta situace zlepší, tak to, co si v sobě ta populace nese, že to pro ní má velmi dlouhodobé důsledky. Co se týká žen, tak tam prakticky je ta situace příznivější. Tam se v posledním období střední délka života při narození u žen v Ostravě a v Karviné od průměru v České republice moc neliší. Jedna z věcí, která je vždycky spojována se znečištěním ovzduším, jsou respirační účinky od respiračního onemocnění u dětí, přičemž nejdůležitější jsou přirozeně velmi jemné prachové částice, menší než 2,5 mikronu, zejména 1 mikron, protože ty se nám dostávají do plic a z plic se ty menší částice dostávají do krevního zásobení a vytváří kromě jiného například i oxidační poškození. Já jsem zapomněl říct jednu věc, že když se rozbírá ta situace, která byla na té severní Moravě, tak je potřeba říci, že se ukazuje, že prakticky podstatná část PM10, co bylo na těch mapách, z 80 až 80, že PM1 tvořila 80 až 85%, čili vlastně ty vysoké koncentrace skutečně tu populaci velmi intenzivně ovlivňovaly. Tohle jsou výsledky, které jsem tady ukazoval, že prokazovali, že
zvýšená koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků vám výrazně zvyšuje výskyt bronchitidy a zejména v předškolním věku. My analyzujeme ještě takovou kohortu tisíce dětí z Teplic a Prachatic, které se narodily v údobí 94-98, teď do věku 10 let. A zjišťujeme u těch dětí, že z hlediska třeba akutní laryngitidy a tracheitidy. Takže vidíte, že děti z Teplic jsou pořád mají vyšší nemocnost než v kontrolním okrese Prachatice. Co se týkalo zánětů středního ucha, takže to byl prakticky dvojnásobný výskyt do 2 let u dětí v okrese Teplice. A že je dneška i větší výskyt zánětů plic, takže to ukazuje, že skutečně to časté onemocnění ve velmi časném věku ovlivňuje imunitu a potom průběh těch onemocnění u těch dětí je, řekl bych, těžší. A proto ty první léta života jsou kritickou periodou prodýchací ústrojí a imunity, je to, co si v sobě člověk nese potom do dospělosti. Tady jenom připomínám, že jsme prokázali v rámci programu Teplice, jaký je vliv ovzduší na výsledky těhotenství, že zvýšené koncentrace karcinogenních polycyklických aromatických uhlovodíků je to prakticky na 3 nanogramy benzoapyrénu měsíční průměr, že zvyšují nitroděložní růstovou retardaci. A to, že dochází k té nitroděložní růstové retardaci, co znamená teda jako nižší porodní hmotnost, tak nejenom, že to zvyšuje dětskou nemocnost, ale zvyšuje vám to výskyt cukrovky, hypertenze, ischemické choroby srdeční, potom ve středním a vyšším věku, takže to je zase další věc, kterou si člověk nese prakticky po celý život. Také jsme hodnotili, jak je to s kvalitou spermií, co jsme dělali, to se dělá takovým způsobem, že se hodnotí pomocí flouciometry, jak dochází k fragmentaci zralých spermií a je potřeba říci, že na dobrovolnících z Prahy, což se dělalo v roce 2007, jsme pozorovali, že při koncentracích, které byly vyšší již nad 1 nanogram benzoapyrénu, že byly výrazně zvýšená fragmentace spermií. Ta fragmentace spermie je důležitá z toho, že když vidíte, že to bylo tak na úrovni, řekněme, průměru 12-13%, a jestliže to překročí ta fragmentace spermie 20%, tak se snižuje schopnost spermie k oplodnění. A teď se dostáváme k posledním výsledkům, čemu my teď říkáme program Ostrava, což je částečně podporováno ministerstvem životního prostředí jako Erbien a Ertox s ministerstvem školství. A řekl bych takovým startujícím důvodem, proč tento program byl připraven, byly známé výsledky, jak to vypadá s koncentracemi znečišťujících látek v jisté části Ostravy, v Bartovicích, Radvanicích, kde koncentrace benzoapyrénu dosahují takovéto hodnoty. A tady jenom připomínám, že to zelené, co je úplně dole, to je 1 nanogram benzpyrénu, což má být limit k 1. lednu 2013. Tady ta červená čára, to je to, o čem jsem se zmiňoval, že to zvyšuje výskyt nitroděložní růstové retardace. A tahle ta vyšší čára, ta ukazuje, kdy dochází k fragmentaci spermií, které snižují schopnost spermií k oplodnění. Takže to je prakticky v průběhu zimních měsících, zatímco se lze domnívat, že to znečištění v průběhu celého roku může nepříznivě ovlivňovat těhotenství. Další při sledování, co bylo velmi pozoruhodné, je, že u té skupiny, jak se začalo zvyšovat znečištění polycyklickými aromatickými uhlovodíky, od roku 2003, což je spojováno s koupí nové huti ArcelorMittalem, kdy prakticky dneska ty koncentrace jsou zhruba dvojnásobné, než by v tom roce 2003, tak došlo k výraznému vzrůstu
astmatu u dětí a dneska prakticky v těch Bartovicích bavím se zhruba o dětském středisku, kde je 1100 dětí, tak prakticky každé třetí dítě má astma, což teda musím říct, že je snad světový unikát a nepodařilo se nám v literatuře nikde nic podobného najít. Dále je dost dobře možné, že prakticky jak že u těch dětí se ta situace může zhoršovat, protože když bylo hodnoceno, jak je to s nemocností dětí na respirační onemocnění za prvních 10 měsíců v roce 2008 a 2009, tak u dětí předškolního věku vidíte, že tady je téměř dvojnásobný nárůst. My v rámci toho programu Ostrava sledujeme zdravotní stav dětí, což se sleduje na 10 pediatrických střediscích. Dále speciálně, jaký je vliv genetické výbavy na astma u dětí. Pak se provádí molekulárně epidemiologická studie in vitro. A z hlediska, jak to je s tím astmatem u dětí, tak to se provádí v rozsáhlé studie, kdy je prakticky v té studii 100 astmatických dětí z Bartovic, 100 astmatických dětí jako kontrola z Prachatic a kontrolní postovce kontrolních dětí, čili na 400 dětech. A analyzujeme tam pomocí čipové technologie genetický polymorfismus a expresi genů, což jsou výsledky, které doufám budeme mít do konce letošního roku. Nicméně první výsledky, které jsou, ukazují, že první příznaky astma bronchiale v Ostravě vám začínají daleko dříve než v kontrolní oblasti, že prakticky tady je to u řekněme 50-60% dětí ve věku do 3 let. Další pozoruhodná věc je, že to astma má trochu jiný charakter než například v těch Prachaticích, že se zjišťuje vysoké procento dětí, které má negativní kožní testy na vzdušné alergeny. A dále, že u těch dětí, které mají diagnostikovaný astma, že prakticky v Ostravě máte téměř všechny děti ve věku do 5 let, že mají respirační onemocnění víc než 5x ročně, zatímco s tímto výskytem se setkáváme v Prachaticích jenom ve 30%, čili lze se domnívat, že to představuje skutečně i výraznou zátěž pro rodiče a že to může dlouhodobě představovat i určitý sociální problém. Tady jsme také zjistili, že ty děti v Ostravě, že u nich zjišťujeme větší oxidační poškození než u dětí v Prachaticích. A to oxidační poškození, to je taková známka, že to koreluje se zvýšenou nemocností dýchacích cest, jako je bronchitida, astma, také to ovlivňuje dlouhodobě imunitu. A teď se dostáváme k hodnocení rizika, co nám teda může vývoj dětí ovlivnit. Jednak je to již na začátku porodní hmotnost, jestli se teda dítě narodí s nízkou porodní váhou nebo ne. Dále je to otázka genotypu, která je velmi důležitá. Prakticky musím říct, že teprve dneska se dostáváme do té situace, kdy to budeme schopni pořádně posoudit, protože prakticky doposud jsme to hodnotili jenom individuálně několik genů, tak maximálně do 15 a dneska už se to rozšiřuje na několik set až tisíc. Ale ukazuje se, že nám zvyšují faktory životního prostředí nemocnost, zejména ovlivňují dýchací funkce a co je, řekl bych, takový úplně nový trend je, což prokazuje Federica Pereira z New Yorku na základě studií, které byly provedeny na dětech v New Yorku a v Krakově, že zvýšené koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků mohou ovlivňovat i neuropsychické funkce ve smyslu snížení inteligence těchto dětí. Na základě těch studií chtěl bych říct, že na jednání pro hodnocení rizika, kde se hodnotily různé látky povzduší a mezi tím také karcinogenní benzo a pyren, tak se přijalo, že koncentrace vyšší než 1 nanogram představují riziko pro lidské zdraví
A je potřeba si uvědomit, že vlastně to, co my tímto způsobem zjišťujeme, že dochází k poškození genomu, čili že to neznamená, že teda okamžitě teda někdo nemocný, ale je to v podstatě zátěž a snížená vnímavost a co se vám projeví teda za velmi dlouhou dobu a je potřeba tyto poznatky využít prevenci. Na závěr bych poděkoval všem lidem z naší laboratoře, jejichž výsledky jsem tady citovala. Jak se říká last not but least, bych velmi poděkoval Ministerstvu životního prostředí za podporu, kterou s těmto studiím dávám, Ministerstvu školství za podporu té studii v Ostravě a vám všem děkuji za pozornost. Já bych poprosila, diskuzi si dáme až asi po všem. Budu dávkově. První dávka budou předřečníci a potom diskutovat další. Poprosila bych pana doktora Šermra, ředitele odboru strategii, aby nám vysvětlil, jak se aktualizuje státní politika životního prostředí, která doufujeme, jak všechno vyřeší. Tak to je dobré odpoledne, dámy a pánové. Tak to je samozřejmě silné slovo do pranice. Bohužel, jak jste viděli, se to nepodařilo ani za těch 20 let. Ale já bych si zde nejprve všimnul jako širších souvislostí, to znamená, pokusil bych se říci, v jakém smyslu my děláme tu environmentální politiku a říct zatím, protože připravujeme aktualizaci, tak kam jsme dospěli. Nejprve si všimnu vůbec jako toho slova politika, co to vlastně znamená. Můžu sám? Takže. Takže politika jako slovo má mnoho významů, je na to spousta definic. Já jsem tady vybral asi takové tři určité základní, nebo ty, které by nás mohly zajímat. První je teda to střetávání zájmu, kdy se uplatňují důležití političtí aktéři. To je vlastně u nás je trošku problém s tím slovem politika, protože má vlastně několik těch významů dohromady, zatímco v angličtině to třeba odlišuje v tomto případě jako politics. Druhý význam, ten, o kterém se zde budeme bavit asi více, nebo budu říkat já, zatímco k tomu prvnímu bodu budou pak další řečníci, tak to je spíš ve významu program, koncepce, čili je to spojeno s určitými tématy, ne prvořadě s aktéry. Samozřejmě, že o aktérech se tam taky mluví, ale až teprve jako v následném pořádku. A tady mají ty Angličani to slovo policy. A u nás právě, bohužel trošku možná nevhodně nebo tak, se to směšuje, všechno se prostě používá pro to slova politika. No a třetí, to je potom takový ten celý rámec toho politického procesu aktivit, je to blízký celému tomu politickému systému, ale to se zde asi dneska až tak dalece k tomu bavit nebudeme. Co se týče těch definic politiky, tak vybral jsem dvě definice, jednu takovou širokou. Je to prostě postup nebo principy přijaté nebo navrhované a teďko prostě různými jsou tam možnosti, počínají jednotlivcem až konče vládou. Nebo druhá z Wikipedie například, že je to záměrný plán akcí k řízení rozhodování a dosáhnutí racionálních výsledků. Ale samozřejmě to je jedna z mnoha definic, ty definice se velmi liší. Nás bude zajímat speciálně teda ta záležitost environmentální politiky, čili to z toho anglického environment policy, kdy
Proto pan Kormík má takovou definici pro Evropskou komisi, že je to jakýkoliv sled akcí, který je záměrně učiněných nebo neučiněných k řízení lidských aktivit a za tím účelem předejít a tak dále a umožnit, že teda člověkem vytvořené změny na životní prostředí nebudou mít škodlivé účinky na člověka. Takže tady se střetáváme vlastně i s tou naší problematikou, kterou tady měli zase předřečníci. Samozřejmě by se zase i této definici dalo mnoho vytýkat, protože není tam tak trošku třeba zdůrazněna i ta dostatečná ta péče o životní prostředí v tom kladném smyslu, jo? Že my můžeme taky pozitivně například ovlivňovat životní prostředí. Při tvorbě takovýchto politik, jako teda koncepcí, programů a podobně, se vlastně vychází z takových těch obecných, by se dalo říci, zásad ve světě. Jmenuje se to buď Demingův nebo ten Schuhartův cyklus, PDCA. To je z anglického Plan, Do, Check, Act. Já jsem to tady dal v té češtině vlastně, kdy v první řadě je potřeba něco naplánovat, určit záměr, potom ho uskutečnit. Pak je třeba taky udělat kontrolu, jak se nám to daří vyhodnotit a následně provést úpravy a vrátit se potom teda zpátky do celého tohoto cyklu, proto se tam cyklus. Je to rozvedeno i v tom slovu politický cyklus a zase na to je mnoho různých prostě schémat a různých definic, co je to politický cyklus. Já jsem tady vybral takový poměrně podrobnější. Je to důležité si uvědomit, že tímto způsobem je potřeba skutečně postupovat. Když máme nějaký problém, tak v první řadě je potřeba ho identifikovat, formulovat problém, udělat tu analýzu, politickou analýzu, odbornou analýzu. Potom je důležité taky, aby došlo k tomu přijetí tou komunitou, která vlastně, pro kterou je to děláno. Je třeba udělat nebo uskutečnit i vývoj těch nástrojů politiky. K tomu je třeba i ty, jako dělat i bohaté konzultace s těmi partnery, stakeholdery a podobně. Následně i koordinace na těch úrovních, právě třeba i rozhodovací, protože to není kolikrát jednoduchý problém, který vyřeší, já nevím, jeden rezort nebo jedna prostě skupina. Pak musí následovat rozhodnutí o tom, že to bude takto řešeno, a pak je třeba i říci, jakým způsobem bude to vlastní provádění děláno. A následně potom následuje vyhodnocení, čili to je vlastně rozvinutí toho předchozího Demingova cyklu. Co se týče politik životního prostředí v České republice, tak my máme ty politiky vlastně už hned záhy po změně režimu. Samozřejmě už zase starého režimu existovaly nějaké pokusy o koncepce, bylo to v těch různých rozhodnutích stranických orgánů, nebo byly ty komise životního prostředí a podobně, ale ve skutečnosti tehdy to sloužilo spíše jako zástěrkou k něčemu jinému. Takové vážné snahy teda až v roce 90, kdy první taková byla koncepce ekologické politiky, už v létě roku 90, tam jako takovou vůdčí roli se hrál Josef Vavroušek. Následně potom, to byla na federální úrovni, ale byly k tomu i usnesení obou těch republikových vlád. Poté bylo i ten duhový program ozdravění životního prostředí České republiky ke koncem roku 90. Pak následoval v roce 95 politika životního prostředí,
kterou, zapomněl jsem toho duhového programu, tam takovou vůdčí osobou byl pan profesor Modán, to tady za chvíli asi uslyšíme. V roce 95 potom byla další politika, kterou vlastně připravoval tehdejší náměstek inženýr Bízek, následovala potom v 99. 2001 a poslední politika, která vlastně je doteďka platná z roku 2004, která vlastně už reagovala na tu záležitost, že se stáváme členy Evropské unie, takže vycházela hodně už z těch priorit Evropské unie. Důležité je, že již tehdy tam v tom usnesení bylo, že je potřeba připravit do 31.12. roku 2010 další aktualizaci státní politiky životního prostředí. A to je právě ta výzva, které nyní čelíme, respektive musíme připravovat teda novou nebo aktualizovanou politiku životního prostředí. Takže tady mám několik charakteristik, co se týče nové politiky, tak je připravována pro období roku 2011 až 2020. Navazuje na tu stávající politiku životního prostředí, která, jak už jsem říkal, teda byla nějakým způsobem v souladu s akčním programem Evropských společenství pro rok 2002 až 2012. A pro Českou republiku tam byly vytýčeny vlastně ty zásadní priority, které jsou taktéž v akčním programu té evropské, v té naší nyní stávající politice. Čili to byla ta klimatická změna, příroda, biodiverzita, životní prostředí a zdraví, přírodní zdroje a odpady. Chci říci, že se ocitáme trošku v určitém problému v tom, že vlastně ta evropská politika teďko ještě pokračuje, až vlastně do roku 2012, poměrně nedávno bylo rozhodnuto, že zatím prostě je to v pořádku, že se nebude měnit a že se dojede do toho konce. Čili my tady vlastně trošku předbíháme tu Unii s tím plánováním, ale nedá se nic dělat, to máme takový úkol a navíc se domníváme, že vždy je potom možné v průběhu toho, než zase na té úrovni Evropské unie se připraví vlastně nová, tak je vždy možné prostě i tu naši upravovat, ale zase vzhledem k tomu, že se budeme maximálně snažit o to, aby tam byly zahrnuty ty závazky, které Česká republika přijala Evropské unii, takže bychom se neměli až tak nějak lišit od toho, co přijde z úrovně Evropy. Takže tady máte asi ten stav přípravy. My jsme skutečně na začátku toho vlastního plánování, ale s přípravnými pracemi, které trvaly, prakticky se dá říci, dva minulé roky. Kdy se připravila určitá metodika, jakým způsobem budeme teda postupovat při přípravě té státní politiky, udělali se analýzy a vytýčily se i určitá hlavní témata, všechno se to prodiskutovalo na úrovni rezortu, na úrovni byly k tomu i některá veřejná projednání, ale bylo to jenom ty přípravné práce. Potom vzhledem k tomu, že ta politická situace byla taková nejistá, tak se určitou dobu v tom nepokračovalo. Nyní teda pokračujeme dále, protože čas kvapí a není možné potom prostě čekat až na novou vládu. Takže zatím byl zpracován první návrh priorit a bylo navrženo 6 priorit, které vám zde ukážu. První priorita je ochrana klimatu a omezování negativních dopadů změny klimatu, kde teda budou ty dvě důležité části, čili toto jsou priority a k nim my v současné době budeme potom připravovat ty jednotlivé
cíle, dílčí cíle, opatření, hledat nástroje a podobně, o tom si řekneme asi za chvíli. Takže tady máme vlastně jak teda ty mitigace, tak tady máme ty adaptace na klimatickou změnu. To zatím je na úrovni Unie jedna z nejvyšších priorit, takže tam asi nebude žádný problém. Taková trošku víc nebo specifičtější naše priorita je priorita snižování negativních dopadů znečištění ovzduší. Ne, že by v Evropě s tím nebyly problémy, speciálně s těma partikulema například, že to je problém celoevropský, by se dalo říct, ale u nás bohužel není zvlášť teda vyhrocený. A tam se budeme snažit teda ty cíle dát jak na snížení emisí, tak na snížení emisí. Třetí priorita je podpora udržitelného a efektivního využívání zdrojů či přírodních zdrojů. Tam máme to přírodní v závorce, protože tam počítáme i samozřejmě s využíváním odpadů. Čili do toho zahrnujeme jak teda oblast vody, tak teda tu problematiku, velkou problematiku odpadů, tak i snižování kontaminace, ochrany udržitelného využívání půdního a horninového prostředí, i tu problematiku hornické činnosti a těžby nerostných surovin, no a velmi samozřejmě důležitou taky problematiku efektivnějšího využívání těch obnovitelných zdrojů energie. Pak je zase problematika, která na té evropské úrovni je brána jako velká priorita a která se nedaří ani na evropské úrovni zatím nějak řešit schopně, a to je ochrana biologické rozmanitosti. Takže zde máme takové ty základní body, ke kterým se budeme snažit dát jednotlivé cíle. Je tam zajímavé, že jako ta příslušná podskupina se shodla na tom, že je velmi taky důležitá problematika omezení invazivních druhů rostlin a živočichů. Takže není to jenom invazivní druh člověk, ale i jako ostatní některé organismy. Tak a teď jsem to dal. Já se moc asi dotýkám, že jo. Další prioritou je posílení ekologické stability krajiny a zajištění souladu přírodních a kulturních hodnot krajiny. Tam ještě dojde asi k úpravě, nejsme s tím tak spokojeni přímo s tím názvem, ale chceme tam docílit zvýšené různorodosti ekologické stability zemědělské obhospodařované krajiny. Podobně například i pro lesy, zdravý, druhově pestrý, strukturně bohatý lesy. Velmi důležitá se ukazuje obnova hydroekologické funkce krajiny, tam je i návaznost samozřejmě na tu klimatickou změnu. A potom velká problematika zajištění kvalitního prostředí v sídlech. Poslední priorita je bezpečné prostředí, kde na jedné straně máme předcházení rizik a jednak pak je ochrana prostředí před negativními dopady krizových situací. A teď je tady vyjmenováno počínaje závažnými haveriemi, teroristickými útoky, biologickými agens a podobně. Co se týče dalšího postupu, tak my ještě doplňujeme, protože jsme přeskupovali ty priority a podobně, tak doplňujeme ještě analýzy a ty SWOT analýzy k prioritám. Paralelně nyní bude probíhat jednání mezirezortní pracovní skupiny, protože jsme se rozhodli, protože nebudeme připravovat jenom rezortně nějak tuto politiku,
A poté, když potom bude docházet meziresortnímu vypořádání, tak prostě s tím neuspějeme, protože rezorty nám to prostě potopí. Čili od začátku se budeme snažit trpělivě rezortům vysvětlovat, proč tento cíl, proč tam ten cíl a podobně. Je nám jasné, že to nebude jednoduché, zvláště ve vztahu k některým ministerstvům, ale na druhé straně máme relativně dobrou zkušenost z přípravy strategického rámce udržitelného rozvoje, kdy se nám takovou skupinu meziresortní podařilo a na úrovni té skutečně ta diskuze jako probíhala a musím říct, že do značné míry se to prostě podařil takový ten resortismus, nebo já nevím, co překonat. Takže nám držte v tomhle palce. Zrovna tak chceme ještě teď po koncem února zvolat jednání platformy, čili těch partnerů, těch stakeholderů, kteří do věci mají co mluvit, protože je nám jasný, že jak bez těch jiných rezortů, tak bez těchto partnerů my prostě nějaký aspoň trochu zásadnější zvrat v té politice životního prostředí nedosáhneme. My k tomu prostě musíme mít i tuto určitou podporu. No, budeme pokračovat stanovení hlavních cílů, to jsem už říkal, dílčích cílů opatření, tak, že bychom hrubou verzi chtěli mít v dubnu 2010, tím pádem by vlastně to bylo takové určité poselství, které předá tato vláda té budoucí vládě, která to potom dopracuje. To je tato myšlenka, protože na druhé straně si myslíme, že životní prostředí prostě je taková záležitost politická, kde to prostě musí, ať je ta vláda taková nebo onaká, tak to musí řešit. My teda nabídneme tento určitý způsob a uvidíme. Pokud samozřejmě ta nová vláda bude mít na bude tam mít nějaký korekce a podobně, tak prostě se udělají ty korekce, ale už bude tady nějaký materiál, z kterého se bude moct vycházet. Už jsem asi mluvím dlouho, takže tady budete asi ten systém, o kterém jsem mluvil, jak to bude postupovat. Pak ovšem musíme taky dělat jako hodnocení vlivu na životní prostředí, to jako bez toho nejde. Zrovna tak bychom měli dělat to, tu RIU, připravovat nástroje, monitoring, čili celou sadu indikátorů, abychom měli podle čeho sledovat, zda teda plníme ty cíle a celou tu vlastně implementaci naplánovat, jakým způsobem. Takže děkuji za pozornost a pokud by někdo měl nějaké podněty a podobně, tak zatím na tuto adresu brzy bude na stránkách, co to tady je? Takže je to, nevím, co to znamená, ale je to každopádně zajímavé. Čili bude na stránkách Ministerstva životního prostředí potom možné jako se vyjadřovat těm jednotlivým postupovým krokům, prioritám, cílům a tak dále. Díky za to. Děkuji za informaci, jak se zpracovává koalice státní politiky, jak vypadá strategický cyklus a technická zpracování. Poprosila bych paní náměstkyni Jízkovou, která má velmi blízko k oběma prvním tématům, aby nám něco o tom pověděla. Jinak já jsem si uvědomila, že ten první příspěvek vlastně vyhodnocoval těmi dopady zdravotními ty politiky 90. let, úmrtnost fakticky byl dobrým indikátorem. Tak, dobrý podvečer, dámy a pánové. Já na rozdíl od všech jiných svých vystoupení tentokrát nemám prezentaci, protože ta je, pokud mluvím dlouho, budu se snažit mluvit krátce, řečníků dalších je celá řada a tak, jak to bylo, jak jsem tomu rozuměla, jak jsou ty jednotlivé příspěvky koncipovány, tak vlastně svým způsobem bychom měli komentovat či doplnit svým určitým pohledem ty dvě hlavní přednášky, dvě hlavní vystoupení, která zazněla. A protože, jak jsem možná trochu s překvapením zjistila, že za jmény těch dnešních přispěvatelů jsou jejich stranické příslušnosti,
tak si vás dovolím chvíli obtěžovat i svým stranickým názorem. Nikoliv pouze postojem, řekněme, ministerstva, oficiální postoj ministerstva. Pan kolega Schremer mluvil o tom, jak politiku připravujeme. Já mám trošku jiný názor na názvy toho, co předvedl. Myslím, že než o prioritách bychom měli mluvit o okruzích. To je jedna věc, k tomu dál řeknu pár slov. Druhá věc je, že myslím, tak jak je to téma, ale dnes určeno, je úžasně výstižné. Jednak je zajímavé věcně a je úžasně výstižné v tom, vlastně, kde je dnes problém ochrany životního prostředí. A ten problém je kombinace zdraví, kvalita ovzduší a pak všechno ostatní. A řekněme politická řešení, politická rozumí se nástrojová, nástroje, jaké použijeme v řešení. Když se vrátím já do historie, tak na jedné příležitosti paní doktorka Rychlíková k tomu právě připravovala ty slajdy o tom, jak vypadalo zatížení životního prostředí v severních Čechách, tak já mám k tomu ještě starší publikaci z roku 73 od pana doktora Křížovena. Velikánskou akademie věd v roce 73 vytvořila, jak si identifikovala stav ovzduší a vůbec životního prostředí v severočeském kraji. A to je čtení, to vám teda doporučuju, protože to je detektivka. To je něco tak neuvěřitelného dnes, jak zatížené bylo životní prostředí po celé republice a speciálně v severních Čechách, že se zdá, že ani není možný, že to ty lidi přežili. Taky když si vezmete pak jako vyvoláte u některých vzpomínky, no tak ono to teda bylo opravdu tristní, co přežívali a co zažívali lidé v severních Čechách. A nejenom v severních Čechách. Dnes je situace výrazně jiná, nicméně neznamená to, že rizika, zejména pro zdraví lidí, pominula. Naopak objevují se rizika nová a to je právě výzkum pana doktora Schrama, je toho krásnou ukázkou a jsme za něj velice vděční. Není za co děkovat ministerstvu, že dává prostředky studentů daňových poplatníků na věc, která je evidentně nezbytná. A povede nás právě v těch nástrojích zase dopředu. Když se vrátím ke své tedy stranické příslušnosti, tak a řeknu, jak přistupuje k politice životního prostředí, své politice, moje strana, Občanská demokratická strana, tak staví historicky na čtyřech principech. Staví na tom, že životní prostředí je oprávněný veřejný zájem, který je rovnocenný dalším oprávněným veřejným zájmům. Není ani výš, ale ani méně. Není níž. Druhá věc je, že nemusí ochrana životního prostředí být v rozporu s hospodářskou aktivitou. Není v rozporu s ekonomikou. Naopak existují zde synergické efekty. Třetí věc je, že přístup ODS je, že stát má řešit pouze to, co nemůže vyřešit jednotlivec, případně municipalita. A čtvrtá věc je, že životní prostředí se chrání pro člověka, nikoli před člověkem. To jsou čtyři, my tomu říkáme, artikuly, a na kterých stojí ekologická politika ODS a ty jsou historické. Fungovaly po celá 90. leta, bylo to formulováno někdy v polovině 90. let, první polovině. Nadále to platí. Ovšem, tak jak jste viděli, jak se vyvíjí kvalita životního prostředí, tak se zároveň, jak se vyvíjejí, nebo lze použít jiné, nebo je třeba použít jiné nástroje, než se používaly v minulosti. Zase řeknu kontext, a to jste viděli, ta zpráva z toho výzkumu pana doktora Schrama je, a z toho, co ukázovala paní doktorka Rychlíková, populace bude žít déle a od začátku bude mít větší problémy. To znamená, všechno to bude stát peníze. To, co je před námi a do roku 2020, přinejmenším, je jak reforma sociální, tak reforma zdravotní. A v tu chvíli jako vám skoro nezbyde nic jiného, než skutečně mít efektivní levný stát. To nejsou floskule. To má v sobě strašně moc pod tím. A jestliže máme udělat všechny ty reformy celospolečenské, prostě před kterými neutečeme, já ve svých prezentacích ráda ukazuju, jak nám bude stárnout populace. To je úžasný, je to úžasný, je to dobrá zpráva pro nás.
že nepostihne-li nás vážná nemoc, tak se dožijeme vyššího věku než naše rodiče. Ale to nás teda nesmí postihnout ta nemoc. To znamená, musíme eliminovat některá nebo snížit některá rizika. A pokud chceme tyto všechny kroky udělat, ty budou drahé, to nebude zadarmo. A jestli zároveň chceme dostatečně chránit životní prostředí, tak to znamená, že musíme hledat takové cesty, které nebudou také příliš drahé. Protože prostě na některé věci buď bude, nebo nebude. Musíme si říct, co jsou priority. A tím musíme zároveň říct, kolik na co dáme. Kolega Schremer mluvil o tom, že připravujeme politiku do roku 2020. Je to, nelze ji připravovat na dobu kratší. A to z toho důvodu, že dnes už naše evropské závazky jsou do roku 2020. A pokud ta politika má k něčemu být, tak pak si musíme říct, jak zejména tyto závazky naplníme. Protože ty už jsou přijaté. Tam neexistuje, nebo neumím si představit v kultivované společnosti, že to bude tak, že přijde vláda a řekne, hele, víte co, tak jako to se mi tak jako nejeví, tak já teda nějaký závazky tak papírově splním a nějaký ne. Zase lidé více pamatující možná vzpomenou, jak se papírově plnili první závazky na síru po roce 90, protože prostě to zatím nevycházelo. Teprve pak, až se ocířilo, tak to vycházelo. Čili jde o to, jestli chceme ty závazky splnit, a oni jsou velmi důležité, jejich splnění pro kvalitu životního prostředí v České republice, tak pak tomu musíme volit příslušné nástroje. Ty nástroje 90. let byly command and control, koncová zařízení. Bylo to relativně drahé, ale v poměru k těm dalším opatřením, která jsou potřeba, byly ještě hodně levné. Všechno další, každá desetina znečištění, sníženého znečištění, bude znamenat velké peníze. A my máme v životním prostředí tři velké problémy. Ten úplně největší, ten velký globální, je klimatická změna. Vysoké emise na hlavu skleníkových plynů i na HDP. To je prostě problém, jestli chceme nebo nechceme, protože i kdybychom ho jako, jaksi národně jako problém necítili, tak evropské závazky jsou stavěny na to, že to Evropa jako problém cítí, a my prostě vybočujeme v tom přehledu, my vybočujeme, čili s tím musíme něco dělat. Pak máme velký národní problém, a to je opravdu z mého vidění největší problém životního prostředí, a to je kvalita ovzduší. Tam ty mapičky, když si na ně vzpomenete, prostě Ostravsko je jeden velký problém. A to, co dokazují výzkumy pana doktora Schrama, ukazuje, jak skutečně kvalita ovzduší, jak ovlivňuje zdravotní stav populace. Čili to je náš národní problém. A pak máme jeden lokální problém, a to je nakládání s odpady. Když vám jenom řeknu, zejména komunální odpad, který ukládáme na skládky z 80%, jako všechny bývalé lidé demo republiky. Tam je spousta hmoty, spousta materiálu, spousta energie, máme to na skládkách. Že neplníme zase nějaké evropské závazky s tím spojené, to je jenom jeden aspekt. A když si vezmete ty tři problémy, tak máme do roku 2020 co dělat. Těch závazků, kolegové je vystředili minulý týden, je celkem jen kvantifikovaných závazků do roku 2020 je 93. A toto jsou tři největší. A dnes po těch 90. letech, kdy šlo dělat relativně drahá opatření, neefektivní ve smyslu ekonomické efektivity, protože to byla opatření na konci rouhy, tu dobu nešlo nic jiného dělat, než tato opatření, tak se mění celosvětově, evropsky, mění se nástroje, kterými se těch cílů dosahuje. Dostáváme se k daleko sofistikovanějším metodám ochrany životního prostředí, které se možná někdy ale dostávají už do sféry, že už o tu ochranu nejde, že jde o biznis takového typu a takového rozsahu, že pak už je potřeba se ptát, jako o co vlastně jde. Poslední zpráva, nebo možná jste četli posledním nebo předposledním ekonomu, kolik set milionů už stálo americké poradenské firmy to, že se bude obchodovat s uhlíkem. A že s uhlíkem už nejde neobchodovat už jenom proto, že do toho narvali ty peníze. I kdyby to všechno nebyla pravda, takže se prostě musí. A v tu chvíli jedna věc je, že se ty nástroje mění,
nemusí být efektivní následně, a v každém případě lze dnes využít sofistikovanějších způsobů pro ochranu životního prostředí než předtím. A jestliže jsem řekla, že v tom roce 2020 budeme muset a chceme splnit své závazky, to znamená, budeme mít tím pádem lepší životní prostředí, tak to nesmí být příliš drahá cesta. To znamená, musí se volit nové nástroje a nelze volit takové nástroje, které budou znamenat zvýšený dohled státu, větší státní správu, veřejnou správu, kontrolu každého malého znečišťovatele, ale znamená to hledat cestu partnerství, dobrovolných závazků a kontroly, ostré kontroly tam, kde je to potřebné, a zbavování se administrativy a kontroly tam, kde je to zbytečné. To, co za celou dobu, co se na ministerstvu na to narážím, je, když si uděláte analýzu, tak my kontrolujeme jakoby úplně všechno a dohromady skoro nic. Včera jsme řešili poplatky v ovzduší. Jedna sedmina znečišťovatelů platí 90% všech poplatků co do objemu peněz. My je jakoby kontrolujeme všechny, ve skutečnosti nekontrolujeme, protože nemáme na to čas. Zaděláváme si na špatnou morálku, v podstatě nezaděláváme, už je. Protože každý říká, tak čemu je mi zákon, on to na mě stejně nikdo nemůže. On na mě nepřijde, protože těch 600 lidí na inspekci životního prostředí je prostě na ty 10 tisíce drobných znečišťovatelů, drobných povinných osob je strašně málo. Čili soustředit se na to, co skutečně nejvíce zatěžuje, nejvíce znečišťuje, nejvíce ovlivňuje zdravotní stav populace a životní prostředí, to je, myslím, cesta, kterou se musíme vydat v nové politice životního prostředí do roku 2020. A pak se řeknu poslední věc, ze všech nástrojů stejně věřím nejvíc těm měkkým. Není nad ekologickou výchovu uvědomění, účast veřejnosti při rozhodování ve věci životního prostředí a vzdělání, informace. To je asi v dnešním informačním věku to nejdůležitější. Děkuji za pozornost. Já děkuji paní náměstkyni. Otevřela bych krátkou diskusi k prvním třem vystoupením, abychom pokračovali. Chcete se někdo zeptat? Ještě v ostatní. Všichni přebítají a poprosila bych paní doktorku Vyváškovou, vlastně by nám mohla přispět do našeho programu. Já se omlouvám, ale když mluvíme o znečištění ovzduší, tak mám pocit, že by možná i v tomto sále prostřelo, kdyby se poněkud otevřelo okno, abych tady v důsledku znečištění se sebou nešlihla. Tak já děkuji velice za pozvání na tuto sešlost. Z vašeho pohledu jsem tady očividným nováčkem, takže se budu pokusit být za prvé maximálně stručná a za druhé maximálně skromná. Nemohu si tady hrát na odbornici z oblasti životního prostředí. Víte dobře, že se většinu svého profesionálního života věnuji bezpečnostní politice poněkud jiného typu. Nicméně byla jsem dnes pozvána, abych jako představitelka politické strany, Evropské demokratické strany, tady řekla, co si o tom, jak my bychom si představovali budoucí politiku v této oblasti. A já bych na úvod chtěla strašně moc pogratulovat panu doktoru Šramovi a paní doktorce Rychlíkové k tomu, že se jim podařilo prolomit, myslím, v posledních dnech a týdnech jednu věc, kterou alespoň já ze svého občanského pohledu velmi postrádám v České republice, a to je to, co musí předcházet tvorbě ať už politics nebo policy, a to je veřejná debata. A já musím říct, že to bylo někdy uprostřed podzimu, když jsme se sešli v sále Akademie věd a hovořili jsme o znečištění v Bartovicích. Já několik měsíců, možná více než rok, sleduji činnost paní doktorky Šalerové a její neuvěřitelný boj. A ještě před 8 týdny, 10 týdny, 12 týdny
když se hovořilo v zásadě o tom, jakým způsobem v zimních měsících jsou postiženy spermie mužů v oblastech severní Moravy, jaký vliv to má na plodnost obyvatel, tak přítomní představitelé ArcelorMittal a jiných velkých znečišťovatelů se snažili napadnout paní doktorku Rychlíkovou s tím, že je obvinuje z toho, že vraždí populaci. Tak myslím, že už nikdo v tomto sále by něco takového paní doktorce Rychlíkové neřekl. A tudíž vám velmi gratuluji k tomu, že jste otevřeli tuto debatu a že jste ji otevřeli i v českých médiích. Já doufám, že to je ten první krok k tomu, abychom nečetli takové věci, jako jsem si dnes přečetla v Metru, že totiž česká vláda nesouhlasí s návrhem Severomoravského kraje, aby došlo ke kontrole kotlů v domácnostech, protože kontrola kotlů v domácnostech je poškozením lidských práv. Já si myslím, že tento výrok, který dneska zazněl, ukazuje na to, jak absolutně absurdní situaci se v tento okamžik v této zemi pohybujeme. Myslím si, že všichni, kdo se zabývají trošičku sledováním, i laickým sledováním toho, co se na Ostravsku děje, ví velmi dobře, že s kontrolou kotlů v domácnostech tato debata opravdu nemá co společného. Takže já doufám, že ta debata bude vedena dále čestnými a otevřenými prostředky a že skutečně to úsilí o to, aby ne každé třetí dítě v Bartovicích bylo dítětem astmatickým, bude mít za dalších 10 let podobně skvělé vyústění, jako můžeme sledovat v otázce severočeské hnědouhelné pánve. Takže já si myslím, že skutečně ta debata a otevřená debata je možná tím východiskem, které v tento okamžik potřebujeme. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že když jsem byla poslankyní Evropského parlamentu, tak jsem, a teď se k tomu přiznám, asi tak za 2 roky zjistila, někdy 2005-2006, že podstata debaty není o tom, zda Evropa je pravá nebo levá. Zda podstata, že podstata evropské debaty není o tom, kolik dáme do sociálních modelů, byť máme sociální modely deficitní a suficitní, či kolik dáme do penzijních modelů. Lze říci, že v současné době jsou tyto věci v Evropě do velké míry modelovány a počítány a jsou více předmětem expertní debaty, než debaty politické. Ta klíčová debata, alespoň z mého pohledu, která se týkala těch největších směrnic, které jsme hlasovali v Evropském parlamentě, ať už to byla směrnice REACH, ať už to byla směrnice o odpadcích, ať už to byly CARS 21, ať už to byly směrnice o ochranné zóně kamenolomů, ať už to byla celá klimatická agenda, ať už to bylo o něch slavných 20-20-20, tak se vždycky ta debata týkala takzvaných 3E. Já jsem se těšila, byť vůbec nejsem odborníkem na tuto oblast, že v evropské kampani do Evropského parlamentu bude tato debata v České republice otevřena. Já jsem ji bohužel nezaznamenala dodnes. O jakou debatu se jedná? Jedná se o trojúhelník energetika, ekonomika a environmentální politika. To je trojúhelník, který v současné době řeší Evropská unie daleko více, než řeší otázku penzijních, sociálních a přímých zdravotních nákladů. A pak, když neotevřeme spojitost této debaty, to znamená nejenom debaty o znečištění stavu životního prostředí či snížení emisí, ale pak, když do této debaty nezahrneme také státní energetickou politiku a státní podporu průmyslu, tak se stále budeme pohybovat v kruhu, který je pro stát příliš malý a pro občany příliš velký. Proto si myslím a proto já bych chtěla v celé předvolební a možná doufejme i povolební debatě přispět právě k tomu, abychom i v této zemi otevřeli debatu 3E, to znamená debatu o tom, že budeme-li mít velmi restriktivní kroky v oblasti environmentální politiky, zvyšujeme ekonomický náklad, který je přenosem nákladů pro budoucí generace, kdy sníží finanční prostředky pro další umožnění
environmentálních opatření. Ale zároveň budeme dělat jenom kroky na podporu ekonomiky a budeme zvyšovat její energetickou náročnost. Budeme přenášet environmentální ekologické náklady na budoucí generace a budeme v budoucnosti snižovat naši konkurenceschopnost. Celá tato debata se týká vlastně celé té podstaty klimatického balíčku, celé emisní podstaty, celého odpadového hospodářství Evropy. Není možné v nejbližších krátkém čase, to znamená ne z hlediska 2020, ale řekněme do roku 2012, do roku 2013, nařizovat zásadní odpadové změny pro nové členské státy nebo srovnávat severní a jižní politiku Evropské unie v oblasti odpadového hospodářství, protože ekonomický náklad by byl tak vysoký, že bychom skutečně řadě odvětví způsobili konec a ztrátu jakékoliv konkurenceschopnosti. Na druhou stranu, a to tvrdě musím říct, jako bývalá poslankyně Evropské lidové strany, že podpora chemickému průmyslu, podpora, dejme tomu, některým stavebním výrobám, podpora automobilovému průmyslu, vlastně jsou ty klíčové evropské politiky, které v mnoha ohledech vyžadují propojení s environmentálními strategiemi jednotlivých členských států. A toto propojení v tento okamžik je velmi malé. Vůbec v té debatě, a myslím v České republice zcela, chybí energetická politika. Čili otevření této debaty, té velké debaty o energetických, environmentálních a ekonomických nákladech a o velmi přesném, neideologickém vyvážení toho trojúhelníku si myslím, že by měla v zásadě být politická debata, kterou bychom tady měli nastartovat, tak, abychom vám, odborníkům v oblasti environmentální, my, kteří se ucházíme o politický mandát, připravili vlastně podklad té veřejné diskuse, směřování veřejného mínění a otevřeli opravdu ten veřejný prostor k tomu, abyste vy do něj mohli vstupovat. Teďka, co se týče těch jednotlivých klíčových politických opatření, já se právě domnívám, že je samozřejmě důležité hovořit o těch oblastech tak, jak jsou definovány v té strategii, která je vytvářena až do roku 2020. Nicméně já se domnívám, že je potřeba do ní zahrnout i takové oblasti, jako právě je energetika, jako právě je doprava a jako je právě státní podpora ekonomiky. A tady se domnívám, že právě v té oblasti vlastně dopravní politiky je mnoho kroků, které stát nečiní a může činit proto, aby snížil základním způsobem environmentální náklad. A je to nejenom debata o ceně kilometru dálnice versus ceně kilometru železnice. Tato debata by měla být otevřena daleko víc, než je. Co se týče energetiky, tak v současné době probíhá, myslím si, velmi opět nekulturní debata o prolomení či neprolomení těžebních limitů. Jako kdybychom tady všichni nemohli vzpomenout pana Josefa Vavrouška a celou debatu o tom, že pustíme-li Temelín, tak zásadním způsobem ulevíme severním Čechám a v zásadě zastavíme rozšiřování těžebních limitů. Je smutné, že právě na tomto místě 20 let poté vlastně víme, že pustíme další dva bloky Temelína, ale vlastně jsme vnitřně připraveni na to, že dojde i k prolomení těžebních limitů. Tady já si myslím, že role vás jako představitelky ODS na Ministerstvu životního prostředí je ku příkladu v tento okamžik velmi důležitá a velmi klíčová právě vzhledem k horní politice a k tomu hornímu zákonu, který jistě patří do té debaty, kam a kolik prostředků zbyde v rozpočtu České republiky na to, abychom se mohli pustit do středně nákladných environmentálních opatření. Já trošičku mám problém v tom, že se stále snažíme omezovat výdaje státního rozpočtu pouze na té výdajové stránce, ale nehledíme také na to, kde bychom je mohli ušetřit na té příjmové stránce. A můžeme se tady bavit také o tom, že je jistě důležité věnovat se dostavbě Temelína. A jistě, že jaderná energetika je zdrojem čisté energetiky pro naši zemi. Ale musí jít ruku v ruce s úsporami.
a politika úspor je opět něco, co není jenom politika výdajů, ale je to také politikou příjmů. A snad bych z této oblasti, i když by se mi hodně chtělo hovořit o bezpečnosti, vycouvala k dalšímu tématu, které se tady objevilo a které je důležitým tím třetím tématem, o kterém byste také hovořila, je odpadové hospodářství. Já se domnívám, že tady naše republika velmi kulhá. My jsme zažili strašnou debatu pouze o spalovnách. Je tady velmi malá debata o třídění odpadu a je tady prakticky neexistující debata o tom, jak nakládat s bioodpadem. To jsou jistě zase témata, která by prospěla tomu, abychom se nebavili jenom o tom, zda v Liberci spalovna tak či onak, ano či ne. Je to celý komplex a je potřeba skutečně o něm otevřít společenskou debatu. A jedním z posledních témat, které se u nás té vlastně myslím politické diskusi vůbec neobjevuje, a to je ochrana spotřebitele. Ochrana spotřebitele je součástí environmentální politiky, je součástí ochrany dětí, je součástí ochrany každého z nás, ať už je to ochrana v oblasti karcinogenních látek, ať už je to ochrana v celé řadě dalších škodlivých látek. Bohužel si myslím, že tak, jak funguje na evropské úrovni, v České republice je zatím v plenkách a měli bychom se daleko více starat o to, abychom ji otevřeli. Tak to by byly priority, které já bych prosazovala, ale znova se vracím k tomu, že bych uvítala debatu politiků, kteří skutečně k tomu mohou hovořit, těch, kteří podporují temelín na straně jedné, těch, kteří podporují prolomení limitů na straně druhé, čili těch, kteří dělají velkou energetiku a tvrdí, že je významné, aby náš stát vyvážel elektrickou energii, s těmi, kteří tvrdí, že je důležité a klíčovým problémem naší země ochrana ovzduší a snížení dopadů pálení černého uhlí v našich elektrárnách nebo hnědého uhlí v našich elektrárnách. Zároveň s těmi, kteří tvrdí, že to, co je jediným východiskem z krize, je okamžitá podpora ekonomiky, okamžitá podpora vlastně průmyslové výroby. To jsou tři témata, která se objevují, mezi nimiž není spojitost a z nichž to vypadá, jakože si nevidíme do úst. Pak je sice hezký, že jsou mezirezortní komise, ale to není oblast, která skutečně může vyřešit ať už oblast rozpočtovou nebo opravdu oblast státní politiky. Takovou, která by nám opravdu umožňovala mít nejenom státní strategické koncepce, ale skutečně mít, vyřešit problémy odpadů, snížení emisí a kvality ovzduší v naší zemi. A zejména to, abychom dokázali udržet konkurenceschopnost a zároveň zdraví pro naše budoucí generace. Děkuji. Já děkuji paní doktorce za její příspěvek a uvědomila jsem si, jaká je Česká republika energetický otestánek. Všecko potřebuje, všecko sní. Prosila bych pana doktora inženýra Petra Vedržílka, aby přispěl do programu. Já děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, když se dovolíte, já to trochu vrátím na zem a tím samozřejmě nemyslím žádnou kritiku toho, co tady bylo řečeno, by to bylo tady napříč čase zřejmě programem přede mnou tedy představované politické strany. Já nejdříve začnu mluvit jako právník a pak teprve jako politik. A to mě právě paní doktorka Hybášková i trochu inspirovala. Proč? V České republice se plošně porušuje jedno základní lidské právo. Je to právo na příznivé životní prostředí. Máme tady bezmála 800 tisíc občanů, kteří jsou aktivně legitimovaní k tomu, aby se toho lidského práva domáhali u soudu. A to dřív nebo později přijde. Přátelé z ekologického právního servisu zkoušejí zatím žaloby na ochranu osobnosti proti ExxonMobilu, zkoušejí hledat ty právní cesty, ale dřív nebo později bude napaden stát. A bude napaden stát, protože stát musí zajistit dodržování standardů kvality životního prostředí. A bez pochyby mezi ty standardy životního prostředí, kromě, řekněme, územních limitů, patří i limity hygienické a limity emisní.
To znamená, je to přesně o tom, o čem se tady bavíme. A bez ohledu na to, jestli nějaký politik provede to nebo ono, tak jednou, jeden, alespoň jeden z těch 800 tisíc aktivně legitimovaných, to dotáhne až k ústavnímu soudu a Česká republika se bude dělat. Proto, ať chceme nebo nechceme, budeme muset chránit zdraví našich občanů. A já jsem hrozně rád, že tady proběhly ty přednášky a díky za to Stuži a konkrétně Evě Rychlíkové, že uspořádala tuto debatu. Abychom si taky řekli, jaké jsou vlastně důkazní prostředky. A to tady byly představeny. Stát má, pokud je o Ostravsko, především jeden výrazný nástroj v ruce. A to je integrované povolování. Já vím, že rozhoduje krajský úřad, ale je to přenesená působnost. Rozhoduje stát. A krajský úřad, když bude chtít změnit integrované povolení třeba metalu, pak samozřejmě ho vyzve k tomu, aby podal žádost, řekne mu proč, protože nejsou dodržovány standardy kvality životního prostředí a to ten zákon umožňuje. A metal se bude určitě bránit takovému řízení z jednoho jediného důvodu, protože řekne na co ostatní znečišťovatel. A bude mít samozřejmě pravdu z hlediska diskriminace a dalších práv, které s tím souvisí. Stát podle mého názoru nezbývá mu nic jiného než v této lokalitě, aby zahájil společné řízení se všemi znečišťovateli, na kterých se tento zákon vztahuje. Bude to obrovský složitý proces, ale nejde prostě o to zavřít metal, nemyslím pana metala, myslím hutě. Ale jde o to, aby všechny povinné osoby z tohoto zákona snížily o dané procento množství znečišťujících látek, které vypouští do ovzduší. Samozřejmě to není jediný problém, jediný znečišťující zdroj, průmysl, máme tady domácnosti, tady chudák Moravskoslezský kraj, tady ze včerého zoufalství předložil parlamentu návrh novely zákona o ochraně ovzduší. Vy víte, vláda se k tomu vyjádřila na základě tedy stanoviska legislativní rady, takže se jedná o porušování dalšího ústavního práva, tedy domovní svobody, ale rozumíte, tady stojí dvě ústavní práva proti sobě, právo na příznivý životní prostředí a právo na ochranu domovní svobody. A notabene toto právo na ochranu domovní svobody, ale lze zákonem prolomit. Vemte si exekutorku a může a neptá se vás. Ano, ale právo na ochranu životního prostředí nelze zákonem prolomit. Já z toho vyvozuju, že nakonec ten Moravskoslezský kraj má pravdu, že ten zákon předložil. Otázka, jestli je to nejšťastnější, ministerstvo připravuje trošku jiný způsob, já nevím, jestli to bude spočívat na mobilních spektrometrech, který budou tady nad komínem analyzovat, co se vypouští, ale je to celku jedno, jo? Rozumíte, už se můžete podívat, a pak tam je ta pravidelná kontrola těch postupů a tak dále, takže něco se s tím dělat musí. Samozřejmě ty domácnosti mají, řekněme, třetinový dopad právě na znečištění životního prostředí také. Já jsem rád, že tady Martin Bursík zahájil program Zelená úsporám, zahájil ho tady velmi, velmi nešťastně. Nicméně běží a nikdo podle mě z politických představitelů, který tady mluví, nechtějí změnit cíle toho programu. Nebo úspory, nebo úspory, nebo úspory. O snižování emisí, o snižování spotřeby primárních energetických zdrojů. Jde samozřejmě o to, jak se to udělá, jestli se to má otevřít i na veřejný budově, nemá a tak dále. Těch možností je zase řada provedení, jestli se má využít systém Energy Performance Contractu, nebo nemá. Prostě těch možností je řada. Já si myslím, že to vyžaduje tento program, tedy určité změny, nicméně cíl musí být zachován. Pak možná trochu, pokud na to jdeme od lesa, s tím souvisí samozřejmě i ochrana před důsledky klimatických změn a mitigační opatření. No, totiž snížíte-li množství skleníkových plynů, zároveň snižujete i množství škodlivin ostatních. Takže já si myslím, že tady je na místě, že politické strany nebo většina politických stran, které jsou v parlamentě, se shodly na předložení zákona, kterým se má snížit množství skleníkových plynů o nějaké procento. A je úplně jedno, jestli je to 50%, 60% nebo 80%. Podstatný je, že tady budou k dispozici nástroje,
které bude moci kontrolovat parlament, tedy vláda bude předkládat pětiletý návrh opatření, jak tedy snižovat emise skleníkových plynů a potom dalších škodlivých látek. Operační program životní prostředí ve své ose 2 je téměř vyčerpaný. Rozumíte? Já tomu nerozumím, jak je to možné, že republika, která má ve srovnání s jinými evropskými zeměmi nejhorší stav ovzduší, prostě nečerpá z operačního programu právě prostředky, které jsou určeny na ochranu ovzduší. Jak to, že provozovatelé centrálních zdrojů zásobování teplem, ty rozvody jsou v děsivým stavu, nehledě na kotle a tak dále. Jak to, že nezačali ještě investovat, když na to prostředky k dispozici jsou? Já tomu nerozumím, jestli to jsou špatně nastavené nástroje, třeba v implementačním dokumentu, anebo jestli to je nedostatek v té energetické politice, jestli prostě naši teplárníci nevědí, jestli budou to být uhlím nebo plynem, nebo na co vlastně přejdou. Určitě je to směs všech těchto nedostatků, které prostě se projevují právě v té totální pasivitě v oblasti teplárenství. Takže to je další, podle mě, politický úkol, který před námi je. Třetí oblast je oblast dopravy. Ať už se jedná tedy o obchvaty měst, což je velmi nákladné a nedá se to vyřešit určitě šmahem, anebo ekologizaci dopravy, buď to řekněme větším důrazem na veřejnou dopravu, větším důrazem na železniční přepravu materiálu, nákladů, anebo samotnými alternativními pohony ve vozovém parku vůbec. Všechno toto jsou nástroje, které nějakým způsobem mohou přispět k ochraně ovzduší a k ochraně zdraví vlastně lidí potažmo. Ale co je nejdůležitější, podle mého názoru, to je ono vnímání té problematiky nejenom tedy lidmi, ale i problematiky jednotlivých municipálních hráčů. Oni mají možnost nějakým způsobem se o tento problém starat. Zaprvé tedy podle zákona o ochraně ovzduší by měly mít připraveny plány snižování emisí, který pak region to má, a to Ostrava nemá. Nebo už má, ale dlouho to nemělo. A k čemu to je, tak samozřejmě. Další problém je zeleň uvnitř měst. Je přece prašnost, PM10 a tak dále, to je nejlepší filtr zeleň v intravilánech. Tady z operačního programu téměř nejde získat prostředky na zeleň v intravilánech, protože za prvé obce nežádají a za druhé, protože je jasně složitá procedura, jak ty prostředky získat. Takže úkoluje před náma, ať tam bude sedět Petr nebo Matěj, tak úkoluje před náma řada. Jak jsem řekl, ty úkoly na nic nepočkají, není to nejde o priority, je to prostě naše povinnost, vyplývající z právního řádu, že jsme prostě v právním státě a politici se musí podřídit režimu právního státu. Dřív nebo později nás tady ten problém dožene a uděláme všechno pro to, aby právě Česká republika na to nedoplatila. Ještě možná jedna poznámka. Lisabonská smlouva otvírá možnost občanské iniciativy. Já bych byl velmi rád, kdyby se nám podařilo zorganizovat akci, kde se miliona nejenom našich občanů, ale občanů dalších zemí, které mají podobné problémy, ať už to je Německo, ať už to je Polsko nebo Slovensko, aby podepsali tuto iniciativu a chtěli po Evropské unii, po Evropské komisi, aby přijala nějaké opatření, zejména vedoucí ke spolufinancování těchto velice nákladných záležitostí, které v těchto oblastech se zhoršenou kvalitou ovzduší jsou. Ono totiž něco jiného je možnost Evropské komise zahájit infringement a dožadovat si plnění svých, řekněme, emisních limitů a hygienických limitů, které jsou stanoveny ve směrnicích. A něco, a ten stát to prostě, ty prostředky jsou astronomické, když si spočtete všechny ty opatření, o kterých jsme tady mluvili, od omezení průmyslu, problematika zaměstnanosti, která z toho vyplývá. Od omezení dopravy, stavení obchvatů, zavádění nových technologií v dopravě,
stavba logistických center. A pak samozřejmě i pokud je o výměnu toto kotlů v domácnostech a provádění úsporných opatření, to všechno jsou obrovské peníze, které prostě nejsme schopni do toho roku 2013, kdy budou platit ty nejpřísnější emisní limity, plnit a zafinancovat. Já si myslím, že z hlediska solidarity, která v Evropské unii naštěstí tady funguje, by taky mělo být řečeno, že se vytvoří fond, nebo že z rozpočtu Evropské unie budou kofinancovány tyto opatření, které skutečně povedou ke zlepšení toho stavu. A já si myslím, že právě ta občanská iniciativa v rámci Lisabonské smlouvy by mohla být tím nástrojem, který by mohl rozhýbat Evropskou komisi, kdo už si o tomto problému vůbec ví. Takže já vám děkuji za pozornost. Já děkuji panu doktoru Petršíkovi za příspěvek a teď bych poprosila paní doktorku Trhovou, jestli by nepřinesli k našem městu. Dobrý podvečer. Já ještě jednou omluvím Ondřeje Lišku, který tady měl místo mě. Ale vlastně probíhající sněmovna, jednání sněmovny mu to znemožnilo. Takže já jsem se vlastně dozvěděla dost na poslední chvíli, že se mám přijít pohovořit na téma zelení, politika, ochrana životního prostředí a zdraví. Vlastně z těch příspěvků úvodních mi bylo zřejmé, že se asi tím klíčovým tématem těch úvodních přednášek bude ochrana ovzduší, poněvadž oba přednášející znám a už jsme vlastně se několikrát společně sešli. Nicméně, když jsem o tomto tématu přemýšlela a zamýšlela jsem se i nad tím, co vlastně zelení prosazují ve vztahu životní prostředí zdraví, tak samozřejmě není to jenom ochrana ovzduší. Ta problematika je širší mnohem. Jedno z věcí, kterou bych tady zmínila, je vůbec problematika chemických látek a znečištění nejenom toho vnějšího prostředí, ale také vnitřního prostředí. To, v čem se pohybujeme, jakými předměty se obklopujeme, jak na nás působí. Stejně tak sem patří problematika například kvality potravin, zdravotní závadnosti či nezávadnosti potravin, vůbec podpory ekologického zemědělství nebo přírodě šetrného zemědělství. A patří sem i otázky životního stylu vůbec. To, zda žijeme ve stresu či nežijeme, jakým způsobem se pohybujeme, zda máme teda pohybu dost, nebo v podstatě si zaděláváme na nějaké chronické nemoci. Čili, jak říkám, je to mnohem jako širší a komplexnější. A to, co bych řekla, je tím pojítkem politiky zelených v této oblasti, tak je důraz na prevenci. Já si myslím, že jsme se snažili a máme jaksi v programu velký důraz právě na ty preventivní přístupy tak, abychom si tam, kde je to možné, abychom vlastně předcházeli vzniku problémů, které potom představují další a další náklady, takže vlastně se často pohybujeme po takové spirále, kdy jedním řešením problému si jako zaděláváme na další a myslím si, že je vlastně dobré se zamyslet a tyto kruhy přetnout a hledat nějaké zdravější, méně škodlivé alternativy. Takže to byl první bod, který jsem k tomuto chtěla říci. Druhý, to už možná se více navážu na mé předřečníky, se týká těch priorit. Samozřejmě jako politici vždycky musíme vážit mezi tím, co to přinese životnímu prostředí, co to přinese zdraví, ale na té druhé misce vah velmi často a skoro bych řekla vždycky jsou ty ekonomické otázky, ale jsou to i různé jaksi sociální dopady, zaměstnanost, nezaměstnanost a další, které je prostě potřeba zvažovat.
Tady si myslím, že strana zelených to má možná jednodušší než ty ostatní strany, protože bych řekla, že ta váha, kterou dává právě na ten důraz ochrany životního prostředí a těch hodnot, které jsou s tím spojené, bych řekla, je nejsilnější. Prostě je to její profilové téma a je to i věc, kterou se vlastně od těch ostatních politických stran odlišuje. Tudíž opravdu ten tlak na modernizaci průmyslu ve smyslu využívání nejlepších dostupných technologií, mít odvahu prostě k regulacím, které budou dalším tlakem na průmysl, ale také, a to už tu také bylo řečeno, ten velký význam osvěty, dostupnosti informací a také dostupnosti nějakých alternativ. A právě v podpoře těch alternativních řešení toho, co já si domnívám, jsou možná nějaké zárodky něčeho nového, ať už jsou to obnovitelné zdroje, ať už je to opravdu sofistikovaná, dobrá, kvalitní veřejná doprava, mohou to být využívání přírodních materiálů, ať už prostě v domácnosti, nábytek, oděvy a tak dále. To všechno jsou věci, které si myslím, je třeba podporovat a jsou s politikou zelených úzce spojené. A možná na závěr k tomu, co jsem chtěla říct, využiji ještě těch svých zkušeností z hlavního města Prahy a z mé zastupitelské práce, poněvadž my jsme tady v těch příspěvcích hodně mluvili o Ostravě, kde samozřejmě Ostravsko, kde ten průmysl znečištění ovzduší je hodně spojen s průmyslem. My jsme teď v Praze a Praha, bych řekla, je další takovou ohroženou lokalitou, kde se prostě životní prostředí, včetně ovzduší, včetně hluku a tak dále, zhoršuje. A tady to už není otázka průmyslu, ale je to mnohem více otázka našeho životního stylu, je to otázka dopravy a vlastně ochoty a politické průchodnosti dopravu ve městech regulovat. A tady si myslím, že už bylo hodně řečeno a právě potom, když se zaměříme na takovéto konkrétní místo, konkrétní situaci a rozebereme si, co hraje, co je na vážkách těch opravdu potom konkrétních rozhodnutí, kde se dělají chyby, kde vzniká to, že si vlastně právě zaděláváme na další problémy, což si myslím, že současná politika, pražská politika, skutečně tam mnoho těch preventivních aspektů nevidíme. Jako, když to rozebereme, tak vidíme, že ta politická rozhodnutí vedou k dalším a k dalším problémům, možná zhoršování už tak nedobré situace. Takže tady potom si myslím, že také ta pozice zelených je naprosto zřejmá. Od začátku chtěli skutečně zhodnocení a posouzení nejen dílčích komunikací, ale celého dopravního systému na životní prostředí, které by vyhodnotilo i v nějakých alternativách, jaké jsou pro Prahu možnosti. To se prostě nestalo a jaksi salámovou metodou se pořád dostavují ty velkokapacitní stavby, do kterých město vlastně investuje většinu svých financí s tím, že slibuje, že se situace dopravní zlepší, ale už i dnes, myslím to, někde byla zveřejněny výsledky určité výzkumné zprávy, kde se potvrzuje, že opravdu dostavba těch vnitřních okruhů v Praze prostě Prahu dopravně nesklidní a nepřinese jí ani zlepšení, co se týče hlučnosti či znečištění ovzduší. Myslím si, že Praha potřebuje jak zavést systém mýtného, tak myslím si, že by uvítala, bylo by dobré, kdyby se co nejrychleji přijal nový zákon o vzduší, kde je ten institut nízkoemisních zón, což umožní opravdu vymezit ve městě oblasti, kam mohou jezdit jen automobily s určitou kvalitou, opravdu s
splňující ty nízkoemisní charakter. A poslední dva body je samozřejmě preference veřejné dopravy, to, o tom jsme tady také mluvili, to jsou potom také naprosto konkrétní rozhodování, kde si myslím, že zelení dlouhodobě ukazují, jaký je jejich postoj k této věci. A myslím si, že nejen ve vztahu ke znečišťování ovzduší a vůbec ke kvalitě životního prostředí a životního prostoru vlastně je také důležité územní plánování, o kterém tady nebyla vůbec řeč a které si myslím, že je jedním z těch klíčových preventivních nástrojů pro to, aby vlastně se mohla ta politika životního prostředí vlastně překlápě do toho reálu, do těch konkrétních území. S tím, že tady já vidím opět velké nedostatky v ochotě zcela vážně se posuzovat nejen dílčí vlivy, ale opravdu ty kumulativní vlivy, být, nesnažit se jen proplout danou legislativou, ale opravdu se snažit jít po tom duchu toho zákona a snažit se ho naplňovat, protože o čem už tady také byla řeč, o takových těch striktních regulích samozřejmě se přechází k těm měkčím nástrojům, kde když je snaha, tak se tím třeba i dá proplout. A tam právě si myslím, že je hrozně důležité, jaké jsou ty hodnotové postoje lidí, kteří vlastně ty nástroje drží v rukách a snaží se je a nějakým způsobem je používají a k čemu je používají. Takže to by bylo asi poslední, co jsem tu chtěla říct. A děkuji za pozvání a věřím, že jestli bude nějaká z dalších takovýchto akcí, tak přijde i někdo z další za představ, někdo další, kdo tu představí teda politiku strany zelených. Příspěvek na téma důležitosti zdraví politika. A teď bych poprosila pana profesora Bohdana, aby zakončil příspěvky přizbyvatelů. Děkuji. Zatím je to tedy v takové fázi, že skutečně tahle ta spolupráce nastává, ale ještě úplně nenastala, nastane v okamžiku, kdy skutečně se začne nějaká politika formulovat, protože TOP 09 zatím skutečně v přípravné fázi, ale nicméně se rozhodlo vedení této strany, že environmentální politika bude jedním z takových klíčových elementů a já bych to měl mít na starosti. Takže v současné době vám jenom mohu za TOP 09 říct tohleto a nic víc, protože prostě ještě nic není na stole. Nicméně v brzké době bude a doufám, že Stuš ještě jednou zopakuje tohleto kolečko někdy, řekněme, blíže před volbami, kdy opravdu už ty programy budou formulovány zcela jasně představeny veřejnosti a bude asi dobré je vzájemně skonfrontovat a podrobit tady určité diskusy. Takže mě teď dovolte jenom několik málo poznámek, tak spíše na okraj. Především bych chtěl říct, že oblast environmentální politiky vlastně vymezuje poměrně úzké spektrum. Že to není, jak se by se dalo říct česky, od Šumavy k Tatrám, je to prostě segment, který je relativně úzce vymezen, prostě se to týká ochrany životního prostředí, protože všechny ty další návaznosti, jako jsou třeba návaznost na ekonomickou politiku a podobně, se spíše odráží v těch jiných segmentech. V energetice třeba, která asi ve všech případech bude mít svoje vlastní nějaké postavení v těch programech politických. Takže tady vlastně ten toho, co bude vymezeno v těch jednotlivých programech,
tak se bude asi lišit velice málo, předpokládám, protože že se asi všichni soustředíme na ochranu ovzduší, respektive ochranu zdraví lidí před znečištěním z ovzduší, je asi velmi logické, že budou vzpomenuty další věci, které mý vážení předřečníci tady různě citovali s různým důrazem na ty jednotlivé aspekty. Takže spíše to budou asi takové niance, kde se jednou zdůrazní víc ten a jindy ten druhý aspekt. Takže to je první poznámka. Druhá poznámka je ta, že myslím si, že by měla být, takže tomu bych ani tak upřímně řečeno nevěnoval takovou nějakou super pozornost. Ale co je po mém soudu důležité, jsou dva další aspekty a ty bych chtěl zdůraznit velmi stručně. Jeden aspekt je, jaké budou navrhovány nástroje na uskutečnění těch cílů, jako že chceme, aby všichni dýchali čistý vzduch. Jakým způsobem se toho má dosáhnout? Samozřejmě, že žádný z těch programů nemůže jít do nějakých velkých detailů, protože prostě na to není prostor, nikdo by to nečet, těch segmentů, které každý ten program bude obsahovat, je já nevím, třeba řádově 10, a když si teda představíme, že na každý ten segment je pár stránek, tak se to dá říct jenom a zdůraznit jenom velmi, velmi stručně. Takže, ale přesto ta stručnost nemusí znamenat plytkost a nemusí znamenat jenom povrch a naprostou obecnost. Takže myslím si, že v tom, jakým způsobem budou aspoň naznačeny ty jednotlivé nástroje a jejich hierarchie, nikoli těch problémů, těch témat, ale právě těch nástrojů, tak to, že asi v tom se ty jednotlivé programy budou lišit, a tomu bych doporučoval věnovat pozornost. A druhá věc, která je naprosto klíčová a která je s naprostým otazníkem, je, že jestliže mají jakékoliv programy, ať už jde o strategie a koncepce a podobně, a tím spíše politické programy, jestliže mají někoho zaujmout a nějak působit, tak musí být věrohodné. A ta věrohodnost je něco, co je samozřejmě s velikým otazníkem, protože jak zajistit věrohodnost něčeho, co tedy plánujeme, ale tam právě si myslím, že je ten nesmírně důležitý moment, aby prostě ten program byl takový, ať už se to týká skutečně kterékoliv oblasti a kterékoliv politické strany, kterékoliv subjektu, aby ten program jaksi dával naději, že může být také naplněn. A to znamená, aby teda ta věrohodnost tam jaksi byla alespoň teoreticky, alespoň tedy jaksi ex ante nějakým způsobem zajištěna. Víme, zdůrazňuji, že to je nesmírně obtížné, ale myslím si, že zrovna tenhle ten třetí aspekt je strašně důležitý, že je úplně klíčový. Takže já vás nebudu dál zdržovat. Zdůraznil jsem, že my nemáme za TOP 09 zatím co nabídnout, neboť nic není napsáno, a že tedy se to bude v nejbližších vlastně už dnech nějakým způsobem dávat dohromady, a že snad s tím někdy teda můžeme ještě v budoucnu tady znovu přijít. Takže děkuji za to. Já děkuji panu profesoru Moldanovi a otevírám diskusi. Předávám slovo Jakovi Nové. Já jenom k tomu, co tady Jiří Moldan řekl,
opravdu beseda skutečně k politice, politickým stranám a životnímu prostředí opravdu je plánovaná, když se podíváte do programu Stuže, a to teda v době před volbama, a mělo by to být přesně 4. května, zase od 4 hodin tady, a jaksi zástupci politických stran, tam opravdu by to měla být diskuze o politických stranách a životním prostředí, zatímco tady je to teda o politice a zdraví. Takže v tom je rozdíl těchto dvou besed, i když jak si svý názor vypadají podobně. Děkuji. Tak já děkuji za připomínku panu předsedovi. A teď bych otevřela diskusi k předneseným příspěvkům a prezentacím. Kdo si chcete na něco zeptat? Prosím. Dobrý den, já se omlouvám, nejsem členem Stuž, byl jsem se náhodou zatažen kolegou, jsme se byli podívat ve sněmovně na jednání a pak jsme šli sem. A já bych měl přesto dotaz, protože mě Pavel Šerba řekl, že se zeptat můžu i jako nečlen. Jmenuji se Pavel Křivka, byl jsem 6 let členem strany Zelení, musel jsem z ní kvůli panu Ferreira Buzito vystoupit, ale se s ním tam sedět. Ale to je na úvod. Chci se zeptat doktora Šermana, kdybych se jako laik, já se považuji za amatérského přírodovědce, kdybych namítl té politice, životního prostředí. Podívejte se, po každém dešti se ovzduší vyčistí. Byly tam vidět ty mapy, že se to tam měnilo z dne na den. A organické látky se působením slunečního záření rozloží. To jsou ty aromatické, nevím, co to tam bylo. A řekl bych mu, když vystřílejí tygry, tak už to nikdo jako toho tygra nevytvoří. A když třeba se splaví půda, eroze půdy, tak to tam těžko bude někdo nosit na kopec hlínu, protože to stává hodně peněz. Co když je ochrana ovzduší tím nejméně důležitým, důležitou součástí politiky péče o životní prostředí, a ochrana klimatu je vlastně pseudoproblém, protože víme, že jsou tam velké obchodní zájmy. Tak jestli by mě Pavel Šerma odpověděl, my nemůžeme s tím nic dělat, i kdybychom s tebou, Pavle Křivko, souhlasili, protože nám to nařizuje EU, a nebo jestli by mě řekl, no něco na tom je, zkusíme se nad tím zamyslet, a nebo mě ještě řekl úplně stejné. Děkuji za pozornost. Samozřejmě, že něco na tom je. A jestli jste se dívali na ty priority, proto tam, mezi těma prioritama, je taky priorita biodiverzita. Je tam i priorita prostě ekosystém. Čili my se snažíme prostě vyváženě samozřejmě. A jako ochrana ovzduší, ale je samozřejmě důležitá, protože tam to tady bylo jasně dokázané. A to že nemusím vysvětlovat jako absolventovi zemědělské fakulty, že jo. Prostě jestliže už tady dojde na dědičnou informaci lidí, jakože tam jako ty důkazy jsou dost jasný, tak to už teda přestává veškerá legrace. Čili je jasný, že my jako tu prioritu musíme mít to ovzduší. A takže to není takový, že by nám jenom něco nařizovalo třeba jako EU nebo tak. Na druhé straně je jasné, že musíme taky přihlížet k tomu, protože konec konců v tom EU si to taky nevymysleli jen tak. Nějak, jo, ale tam právě třeba kolikrát byla k tomu i ta velká diskuze veřejná, že jo, ten veřejný diskus, o kterém tady mluvila paní poslankyně Ivášková. Ono, stejně jako biodiverzita, jsou diverzifikovaní lidé, jsou slabší a silnější. Jestli dovolíte, já doplním pana kolegu Šerna. Já bych vám odpověděla, že od ovzduší se musí začít, když chcete chránit toho tygra. A v Česku ani nenutně toho tygra, ono spíš jako jiný zvířátka. Docela jednoduše. Když ten vzduch necháte, jak je, tak ono, to je dobrý. Ono vám to buď s vodou spadne, dostane se to, existuje kritická zátěž
rostlinného a jiného pokryvu, dostane se to do půdy, do potravního řetězce, anebo nespadne a pak ty látky, které jsou škodlivé působením záření, slunečního a dalších věcí, se přemění na jiné škodlivé látky. To je docela dlouhý okruh, co všechno z jedné škodlivé látky, jak vzniká druhá. Třeba ozon, což je celoevropský problém a ozon není žádná, není to, že už ozon hodí na horách, je to hrůza. A když bychom takhle to zeširoka, ale to je tak na dlouhou přednášku, že kdybychom si to tak rozříkali, tak odpověď je, nestarejte se. Když to vzduší bude špatný, on ten tygr chcípne sám. Děkuji za dovysvětlení problému. Já jsem jenom chtěla říct, že ti lidé v podstatě také jsou jaksi gaussovsky rozděleni a ti více nemocní, ti reagují na ten noxus prostředí daleko rychleji a si vyžijí třeba tím úmrtím nebo nemocí. Další dotaz. Já jsem chtěl spíš tak doplnit, že jsem slyšel informaci, že čtvrtina chorob, kterou řeší lékaři, no prostě čtvrtina chorob je způsobená chemickými látkami. Že jo? To znamená vlastně znečištěním ze životního prostředí všech různých druhů, což je docela významná záležitost. A podle odhadů, co se týče zkrácení délky života aromatickými uhlovodíky z dieselových motorů, to je zase jedno jakých, třeba stavební mají teď problémy, nebo i příbřežní námořní doprava a tak, tak vlastně průměrný Evropan přijde zhruba o 11 měsíců svého života jenom z polycyklických aromatických látek z dieselových motorů, což je takový doplnění. A samozřejmě si myslím, že u nás v Čechách je problém právě takový specifický, že lidé protizákonně pálí ještě domácí komunální odpad spolu s hnědým uhlím a vyrábí dioxiny k tomu, ty jsou velmi nepříjemný, velmi nebezpečný, kumulativní v tukové tkáni. Zrovna tak vzniká fosgen a řada těch bojových látek z první světové války a sousedi to na sebe pouští a tady skutečně to právo na příznivé nebo spíš zdravé životní prostředí by mělo být naplněno a asi by mělo převážit ten strach, jakože někdo zaklepe na dveře, třeba policista upozorní, že to je protizákonné, zvlášť když si představím, že v Anglii kteří velmi dbají na soukromí úplně klíčově, tak v podstatě byli schopni v Londýně udělat zákaz topení hnědým uhlím a tím se zbavili svého smogu a vysokých píků úmrtnosti, které korelovaly přímo v době inverze s oxidama škodlivým ovzduším. Také spíš doplnění, protože se mně líbily všechny ty vystoupení velice. Umřelo jich 4 000 za 14 dnů ve srovnání s předcházejícím rokem a se stejným obdobím. Za stejné období. Další dotaz. Dáma má přednost. Já se tam asi nedostanu. Já vám budu naproti. Já velice lituju, že tu odešel ten pan doktor právník, který říkal, že nemáme tak moc lidských práv, protože skutečně nemáme skoro žádný. Je úplně bez efektu a bez účinku, když lidi píšou petice proti nějaký stavbě, většinou nesmyslný, a prostě nikdo na to nedbá. Teď se halasně vyhlásilo, že bude ochrana zeleně a životního prostředí v Praze, ale už máme zelené plochy naplánované zastavět. A dokonce mrakodrapy i ve Vysočanech a na Proseku. Tak to opravdu to je absurdní. Mluvíte o ovzduší, nikdo si neuvědomí, že to ovzduší dělají taky lesy, louky, remízky, pole. To se všechno vymítilo a jak mohli přežít tu zátěž v severních Čechách, já jsem tam
byla 4 roky zaměstnaná jako lékařka a mohli ji přežít díky tomu, že tenkrát tam všude byly lesy, louky, normálně, prostě normální příroda, teď je všude všechno zastavěné, jedna vesnice navazuje na druhou a ještě chtějí, když má být chráněná krajinná oblast, my tady nebudeme moc stavět, teď je to horor. Děkuju, to je asi všechno. Děkuji. Jak jste mohli přeřít, já nevím, když to bylo kvůli té zeleně, my jsme měli za barákem velkolou, ne? Má ještě no dobře, ale okolo byla zeleň. To já jsem tam byla širší. No, hodinka, trpěla, na Kluských horách. Pan doktor, já bych jenom chtěl reakci na ty první 3 příspěvky pro pana kolegu Šermana a z hlediska té koncepce ministra, protože to je zajímavé. To, co vidíme v té Ostravě, je end of pipe problém. Jako představá o tom, že jsme ve fázi jemných systémových nástrojů, je podle mého názoru, jak ukazuje tenhle příklad, optimistická. A teď to, co podle mého názoru by ta koncepce měla obsahnout, nejsou jenom ty prioritní hrozby, ale v principu analýzu institucionálních kapacit politiku dělat. Že ten problém přece, o kterém mluvíme, je, tady se všichni shodnou na těch prioritách, jak je tady pan kolega Šerman analýzoval, možná by se dali různé akcenty, a prostě jako pan doktor Šram, paní doktorka Šalerová a další tam vedou zápas s institucionálními bariérami nebo aktéry, kteří měli dostatečně dlouhou dobu indikaci problémů, který tam nastává. A prostě nejednali. Já jim to nevyčítám, ale mě by zajímalo z hlediska tvorby jakoby ty koncepce, to je o implementační kapacitě. To není o 5 letkách, když to přeženu. Takže to je první věc podle mého názoru. Analýza institucionální infrastruktury a jejich selhání je prostě alfa omega toho, aby vůbec jsme se dostali do pohybu a dostali se za ten end of pipe. Proč musíme fungovat až end of pipe a proč čas ten systém nezachytil ten problém? A druhý, na těch konceptech, výjima tady Bedřicha, který přiznal, že nic nemá, je tak strašně cítit, že sedíme v Praze. Prostě zase ta Ostrava je názorný příklad komplexně strukturálně zdevastovaného regionu, kde prostě nemáme žádnou kapacitu na diferencovanou a diverzifikovanou politiku vůči těm, kolik máme, 4 asi maximálně. Nechám stranu to využití nebo nevyužití těch strukturálních prostředků, ale prostě jak je možné, že se političtí aktéři nedostanou k řešení problému nebo ministerstvo, kde by po 5 letech čerpání strukturální pomoci, která je přímo zaměřená na strukturálně postižené regiony, jsme byli schopni říct, když ArcelorMittal propustí 6 000 lidí z Koksové, my máme takto vybavenou infrastrukturu k tomu, aby jsme jim generovali pracovní místa. Nemáme. Kde je ten regionální strukturální rozvoj? Je to zase o těch institucionálních bariérách a podle mého názoru prostě a formulace, sedí tady Eva, politiky z doby, kde jí formula vepík jako principy státní politiky. Prostě jestliže nemá regionální dimenzi, tak si myslím, že je to prostě scholastické cvičení. Jeho šance na to, aby další kabinet ho vzal a spolu s regiony a obcemi prostě řekl, tak jdeme touto cestou, protože jako, já nechci říkat, že ty globální klimatické změny se začnou řešit od
úrovně Bartovic, ale jestliže nemůže tým doktora Šarma najít v Číně srovnatelnou lokalitu, tak tady máme lokální problém globálního významu, který prostě nejsme schopni řešit. Takže teď prostě, já to neříkám jako kritiku, já to říkám jako kazuistiku, jako studii toho, v čem selhává institucionální infrastruktura ochrany životního prostředí, stejně ochrany. Když jsme se dostali až tam, kde jsme. Děkuji. No, přesně jsem očekávala, že k tomuhle časem dojde a přesně to je to, co není na 5 minut. To je na daleko, to je zase na hodně dlouho. A omlouvám se, globálně to byla pravda, ale každá ta věc, jak jste ji, pane doktore, říkal, každá má odpověď, ale to se děje. A zajímavý je ale, jak je možné, že teda ten výsledek je takto negativní. A jestliže se něco děje, jestliže existuje podpora strukturálně postižených regionů, ano, existuje, ve všech operačních programech jsou zvýhodněné. Lze podpořit z prioritní osy 2 zařízení v Moravskoslezském kraji, lze, a s ohledem na veřejnou podporu. Je tam větší zatížení životního prostředí, než řekněme v polovině 90. let, odpověď je není. S hmoty tekoucí Moravskoslezským krajem jsou srovnatelné s rokem 2002, ale ne s 90. lety. A to jak v těžbě uhlí, tak ve výrobě oceli, tak v dalších věcech. Co se mění, dochází k velkým povrchovým úpravám, kde se práší, dochází k podstatně větší dopravě, to je obrovský problém všude. A došlo k jednomu velkému, skutečně nevím, jestli se to má nazvat institucionálním problémem, ale jeden problém proti například severním Čechám tam je. A to je, že na jedné straně se objevil někdo, kdo je ochoten velmi intenzivně spolupracovat na popsání toho problému, na zkoumání, ale na druhé straně vytvořila se atmosféra tak neuvěřitelné nespolupráce a vzájemného boje, a to je to, co jsem říkala na začátku, prostě nenajde-li se prostor pro rovnocennou diskuzi všech zúčastněných a jestli společně nehledají východisko, tak pak to dopadá jako v Moravskoslezském kraji. A to teda je na delší dobu a musím říct, že já jsem také jaksi příjemcem zpráv paní doktorky Šalerové a není to záležitost pouze ostravské radnice, to, co se tam děje. Tam je, to bude jednou krásný pro sociologa výborná příležitost popsat to, jak ve chvíli, kdy vzniká nedohoda, jaké to má následky. Jinak ještě musím říct, že po právě proto, že dneska je vidět, jak ten problém je veliký, on není způsoben pouze těmi velkými, jak říkám, ty hmoty, které tam tečou, nejsou větší, než za posledních 10 let byly. Ale vzniká problém sociální, i v tom ne, že se 6 tisíc lidí propustí, chceme se zbavit ocářství, asi ne, ale potřebujeme, ne end of pipe řešení, ano, potřebujeme. Co potřebujeme? Například s Mittalem se domluvit, že nebude rekonstruovat své teplné zdroje, ale že postaví nové, vysoce efektivní zdroje. A na to, aby on takto investoval, musíme mít určitou atmosféru zároveň spolupráce. A další věc je, že to je jedna část problému, jak jsem říkala, doprava je druhá část, a třetí část je skutečně spalování malých zdrojů. Tam právě v tomto relativně chudém regionu je to velká část těch problémů. A to je například to, že pokud třeba to doporučuji, je to jako zajímavý pohled, vystoupat například na Ostravsku, na věž Ostravské radnice a uvidíte na jedné straně, že skutečně ta vlečka z Mittalu vede přesně do Bartovic, čili tam je jeden problém, a druhý je, že tak, jak jsou Bartovice, Radvanice, jak jsou plynofikovány, tak polovina lidí topí uhlím a právě vším tím, co tady Jirka Bendl říkal. Takže on ten problém je komplexnější, my se ho budeme snažit řešit tak,
že chceme přesvědčit Evropskou komisi o tom, že je třeba vytvořit regionální prioritní osu, nazvíme to komplexní ochrany ovzduší a snižování vlivu na klima v Moravskoslezském kraji. To je věc, kterou ještě tento ministr chce připravit. Doufáme, že se to povede i projednat. A v tom další, v té druhé polovině období programovacího podpořit speciálně Moravskoslezský kraj a podniky a občany integrovaně, aby skutečně do roku 2015 k významnému zlepšení stavu životního prostředí na Ostravsku došlo. Děkuji paní náměstkyni Vískové. On zase mám slovo, protože byl už takhle spolu dopravu, když se podíváme na přepravní výkony nákladní doby 1980 a 2007 za Českou republiku, zjistíme, že jsou shodný. Jeho finanční zásadě byly tedy 3/4 šly po železnici, dneska jdou zhruba 70% po silnici. Teď to možná kroky šlo trošku dolů, takže jako zásadní problém je, došlo k obrovskému přesunu na silnici, že od roku 1990 vládne silniční lobby v dopravní politice velice tvrdě, bezohledně. A následky jsou toho jeden asomický program výstavby dálnic, který může bankrotovat tuhle zemi a řadu venkovských regionů v podstatě bankrotoval. Ale je to i řada další věcí, k tomu ještě chtějte stavět někteří kanály, jako asi za 500 miliard korun, který by udělal druhou největší ekologickou trasu na našem území. To už je naprosto absurdní. Dokud tady to se nezmění, tak jako nedělám si velký úzor, budeme se ještě jednu věc, že ono se říká emise jako emise. Jenže ty výfuky, to je dopředně už rozluší, kterou dýcháme, jo? To už je horší jenom cigareta, když to řeknu velice hrubě a zjednodušeně, jo? Takže jako, a nemluvíme to v těch tuhých je několik typů, takže ale to bychom šli jako do podrobnosti. Měl bych tady ještě možná několik, tak to je to ještě jedna věc. Energetická náročnost, který se vyvíjí příznivě. Ovšem je tu jedna strašná věc, že 5 sektorů jde dolů v konečný spotřebě energie a 6. doprava, a to výlučně sluneční letecká, jde prudce nahoru. Od roku 92 všechno, co ušetří ostatní sektory, doprava pohltila, ještě to nestačilo. Jo, ten přírůstek od roku 92 je daný sluneční leteckou dopravou výlučně, což je další taková věc, mohl bych pokračovat o hluku nehoda a destrukci urbanismu, ale to bychom celkem mluvili o tom, co pokud se vlastně dopravní politika nezmíní, tak se tady nedělám velké iluze, a to jsem říkal, jsme pouze Ostravska, kde samozřejmě ta koncentrace těch železničních dopravců byla obzvlášť vysoká, ale to se tak týká mnoha jiných regionů a možná vůbec nejvíc Prahy, jako kde teda prostě byli s tím znovu Komorošem prakticky výlučně z aut na rozdíl od té Ostravy nebo se do českého podkružného říct. Napadly mě ještě některé věci. Podporují se obnovitelné zdroje energie, podle mě naprosto chaoticky, bezkoncepčně, za cenu obrovských ztrát, nejen ekonomických, ale taky energetický, ten hrozící rozvrat elektrační soustavy v obětených elektrárnách, to je celku známá věc, která je zcela ignorovaná, ale taky ekologické. A to, že se stimulují nové vodní elektrárny, pokud to je tam na existici vodní, tak budíš, ale jako pokud se mají stavit nový vodní díla a zlikvidovat tím kus vodního toku, včetně zátokového území, no tak to je zločin na přírodě, konkrétně na vodním toku, a to by jako rozhodně být nemělo. Těch věcí tam je podstatně víc, ale to bych asi držela. A ještě možná jedna věc. Vsadilo se na trh povolenka na SCO, dokonce jsem tady slyšel, že už to je tak zaběh, že s tím nelze nic udělat. Bohužel jediný, co jistě, ten trh takhle rozkejval ceny energie, destabilizoval energetiku. Já jsem zatím nenašel, možná je tam jednoznačně literaturu, že má tady jediný pozitivní efekt. Spíš bych řekl, že je to přinesl víc škody užitku, že je mnohem efektivnější to zdanit na emise CO2. Ovšem to, co se stalo v rámci tzv. Protitopy ekologické daňové reformy, to je pouze fraška. Nemůžu to jinak nazvat. Děkuji za příspěvek Fondovi Zemanovi. Má někdo dotaz? Dobrý večer, moje jméno je Dohnalová, jsem z Ďáblic, Prahy Ďáblic, kde máme 17 let skládku komunálního odpadu. A chtěla bych se zeptat asi pana doktora Šráma na to, jakým způsobem vlastně je možný sledovat působení vlivu skládky na zdraví obyvatel, protože za celých 17 let nebo
kromě roku 1994, kdy se na začátku dělal průzkum a srovnávací průzkum zdraví dětí, a srovnávali se kyje a ďáblice. A od té doby, když vlastně nikdo neprojevil zájem o to, jakým způsobem může skládka způsobit na zdraví obyvatel. A bylo slíbeno, že skládka konečně skončí v roce 2012, což bude teda po 20 letech, kdy již nyní je tam 5 milionů tun odpadů a vyrostla nám tam hora pomalu velikosti Řípu, která je uprostřed zástavby, je to vlastně zhruba 600 metrů od nejbližších domů. A vlastně nikdo nám není schopen říct, a vlastně nemáme ani informaci, jakým způsobem na nás skládka působí. Víme jenom, že se tam práší, to je vidět i pouhým okem, a že ta skládka zapáchá, což už víme sami, že ten zápach není tak podstatný, že spíš podstatný je to, co není cítit. Tak bych chtěla vědět, kdo by nám teda poradil, nebo jakým způsobem postupovat, aby občané dostali seriózní informace ohledně svého zdraví, když tak dlouho pod tou skládkou žijí. Děkuji. To je otázka na pana doktora Šráma. Tak mě teda velmi líto, ale já vám na to bohužel nejsem schopen odpovědět a spíš to přehraju známým způsobem na doktorku Rychlíkovou, jestli bude schopna vám tomu něco říct. Ale já bych chtěl říct, že tohle to je v podstatě příklad, co jsem v začátku zmiňoval. Jak se vyvinula situace u nás s hygienickou službou, protože tohle byly původně věci, kterým se ta hygienická služba ještě před takovými 10-20 lety věnovala. Dneska nemáte nikoho vlastně, kdo by se tímhletím, koho by to zajímalo, jestli z preventivního hlediska to zdravotní stav může ovlivňovat nebo nemůže. No, takže bohužel já vám na to neodpovím a uvidíme, co řekne vám. No, myslím si, že bych vás jaksi zhlediska toho institucionálního vám doporučila obrátit se na krajskou hygienickou stanici, která spravuje zákon 258 o veřejném zdraví, kde je vlastně dokonce jedna pasáž, a to je vlastně v zákonu zákoně o ovzduší. Může provést měření z hlediska ochrany lidského zdraví a z hlediska možného zdravotního rizika vyhodnotit to. Takže i ta krajská hygienická stanice má ve svém budžetu určitý peníz, že si může objednat měření. Jestli tam existuje nějaký duševní potenciál, to pravděpodobně ano, jsou tam vzdělaní a testovaní úředníci. A možná i nějaký doktor. Ale jako opravdu je to záležitost veřejného zdraví. Jinak já vím, že se tam u skládky měřilo s nás, tak se to nechalo. A že jsou tam vrty, za kterých se vzorkuje voda, monitoruje se spodní voda, jak se to znečišťuje. Ale nicméně přes zdraví skutečně je to veřejné zdraví. Pokud by někdo tady ze zde přítomný si napsal projekt a nezískal peníze a neskladoval to taky. To je to stále, co se týče zdraví. Že ten magistrát bude mít pravděpodobně ten monitoring kvality faktorů prostředí. Ale jestli tam něco vytýká, co je tam ano, ano, to těm monitoringovým výsledkům byste měli mít přístup jako občané. Já věc, ale tam ten, kdo vlastně skálku povoloval, což je magistrát, ten by vám to měl umožnit vidět. Další dotaz. Jo, myslím si, že děkuji. Pan inženýr Písek. Těm entropajtotnovým, ono je to samozřejmě, kdyby ideální, kdyby jsme jich nemuseli využívat, bohužel jsou některé procesy, kde to jinak nejde. Jo. Když chci vyrábět koks, tak to jde pouze tak, že prostě zahřívám uhlí. Jinak prostě nevyrobím koks a mám teda možnost
tu koksovnu zrušit. Jo. Když chci vyrábět teplou elektřinu z uhlí, zase oxid dusíku se nezbavím, ani když budu to uhlí napřed spinovávat. Takže prostě jasně vyhýbat se End of Pipe Solutions, kde to jde, ale prostě všude to nejde. K tomu Moravskoslezskému kraji je velmi zajímavý, že za A krajský úřad je jeden z mála, který správně uchopil směrnici ITPC, potažmo zákon o integrované prevenci, a opravdu s těmi provozovateli vyjednával, dokonce některá integrovaná rozhodnutí přezkoumal a snažil se zpřísnit. Na druhé straně, když si vezmeme loňský rok, ArcelorMittal snížil v důsledku krize výrobu asi na třetinu nebo možná na 25% a bohužel na kvalitě ovzduší se to příliš neprojevilo. Takže si myslím, že by byl dobrý námět opravdu se vážně podívat na velikostní spektrum a chemické složení suspendovaných částic, abychom doopravdy věděli, odkud to je, jestli je to víc z lokálních topenišť nebo víc z technologických procesů. Jsou tady pracoviště, která to velice přesně umí udělat a v Praze to jako docela měří. Na Ostravsku zatím tolik ne. Ne, k té dopravě. Já si myslím, že iluze o tom, že přesvědčíme lid, aby méně používal osobní vozidla a více používal veřejnou dopravu, je fikce. Vezmeme-li Nizozemí, které má velice hustou železniční síť a velice v podstatě uživatelsky příjemnou, tak stejně všichni jezdí těma autama. Takže v podstatě asi jedinou možnost, kterou máme, je pokoušet se vymístit v podstatě dopravní provoz mimo hustě obydlené oblasti, což se dá. Má to několik efektů. Když to udělá obchod, tak třeba emise CO2 klesnou o 40% a emise PM10 asi o 7%, takže plus minus. Takže obchvaty, jak tady bylo někým představitelům stran zmínil, jsou velice užitečné, tím pádem ekologické. A poslední poznámka, ty nízkoemisní zóny. V Německu to zavedli, mají s tím dobrou zkušenost, ale co je zajímavé, ten efekt se daleko více projevil u oxidu dusičitého a výrazně méně u prachu suspendovaných částic. Což samozřejmě si umíme vysvětlit, ale možná by stálo to, kdyby ministerstvo požádalo německou stranu, aby ty zkušenosti z těch měst poskytlo. Má to asi 50 německých měst už po nějakou dobu a už ta data mají. Já ty výsledky vím neoficiálně, takže... Ale samozřejmě dá se to pochopit, protože vlastně i kvalitní motor řeší emise z výfuku a neřeší emise prachu z odtěru. Takže jenom několik takových námětů. Děkuji. Děkuji. Já jenom vím, že ArcelorMittal zvýšil v současné době výrobu na 70% a nepřijmul ty propuštěné lidi. A pokud vím, ta integrovaná rozhodnutí jsem teda neviděla, vím, že mají tři třeba, ale jak se integruje, zda to je ta původní myšlenka, která byla v rámci IPPC, o tom vážně pochybuji. Teda integruje se prakticky nic, spoléhá se na nejlepší dostupné techniky nebo srovnatelnosti a je to. Já jsem Šemerová a dostupnu tady toho možná nejdůležitějšího, který by pomohl, kdyby se uctíval v České republice vám všem, kteří jste tady, a nic proti žádnému zástupci politické strany, ani akademii, ministerstvo životního prostředí, to je veřejnost. Česká republika má totiž další negativum, když jste tady jmenovali pro Boha v životním prostředí, to nečerpáme. Nerespektuje se na prvním místě, tam se má jít nejdřív. To je veřejnosti jako občanům a do jednotlivých lokalit. Viděli jste teď příklad. Zdávec paní chce na jednou konkrétní lokalitě odpověď. Neumíte dát. A hygienická stanice? Tak já vám řeknu, my své občanské sdružení a bojujeme 5 let
jako oficiální účastníci na magistrátu dopravním stavbám M0079 Blanka a pokračování M0081 a další, radiála magistrála, 40 let starý projekt, který je naplněn mnohonásobně víc autě než dříve, soudruzny počítal. Je to katastrofa. Jsou zatím však zájmy developerů, zájmy miliard v Praze a dalších věcí. Ani tyto vaše všechny projekty, které jsou za celou republiku, všeobecně, ale když jete dolů do konkrétní lokality, je to k neuskutečnění. My máme 3x měřený hluk, hygienická stanice stojí za námi, měli jsme životní prostředí, 250 000 laboratoř imise, je to ulice Hrošovčka, magistrála, teď už víc, teď jsme dálnice, radiála, označená dokonce přímo v ulici, zde je POIMO, onkologický ústav, prohání se tam 2x víc než kolonace, 70 000 vozů a magistrát veřejně na odboru ví, na výboru dopravy, odboru dopravy vydá prognózu, že tam bude 95, až bude spásná Blanka. 95 000, 3x víc než kolonace pod okny nemocnice a celkem zamořená oblast je a bude 10 000 lidí. Dole je Univerzita Karlova, 2000 studentů v koleji, zničené Povltaví, loni vykáceno 400 stromů. A Ministerstvo životního prostředí, kde jsme zase, pane řediteli, ve spojení už asi se špatným ministrem, řadu náměstků a paní Žitokou Honovou a tak dál a tak dál. Jsme tam účastníci řízení taky oficiálně. Nic nepomůže. Teorie. Ano, výborná teorie. Jenomže oproti, taky já se snažím to vidět zhora, tak jestli byla jsem na konferenci v Berlíně ve Vídni, pracuji pro evropské hnutí ČR, lidé a města, tak všude je nějaká odlišnost. Praha například je 10 let v koncepci automobilové dopravy pozadu. Vlivem stále těch určitých politiků, který chrání jedno jediné. Jak jsem vám říkala, ne veřejnost, ne lidi, ne lidské zdraví. Dál jsme raritou v Evropě, že máme laxní přístup k plnění zákonu a k respektování zákonu, ať už jde o lidi a jejich zdraví. Tam nám umírají lidi už, srdcaři, hluk, děti, rodiny s dětma se tajně pořád, 5 let se zbavíte, dokázali jsme důkazy, hygienická stanice za námi stojí. Všecko, tři architekti udělali návrh řešení. 3,5 let, to je zase, se odvolávám na dobrý příspěvek zastupitelky paní Drhové. Prostě územní plán nic, starý územní, 10 let starý územní plán a jede se. Prostě nezlomné. Pokud se neopřete ve všem, co jste tady říkal, o veřejnost a o konkrétní lokality, každá lokalita má jinou problematiku, i v Praze. Jiná lokalita je právě vzácné Povltaví, od Troje dolů, bude zničeno. Ta Blanka tam má podél Vltavy ve 105 000 vozů, čtyřproudová dálnice, jedno pokračování podél Vltavy, Povltaví další zničení, kdo to ví? Kdo jde do té lokality, ať už jste to z kterýkoliv strany. Ano, ale jste slabí. Demokraticky to šmahem odsouhlasí se na magistrátu většinou, často bez diskuze, s návrhem. Hlasujeme en bloc. Já chodím na každé zastupitelstvo. 5 let. 6 výborů. Výbor pro územní rozvoj, výbor pro dopravu, výbor pro životní prostředí, výbor pro zdravotnictví, výbor pro bezpečnost, máme 18 nehod na chodníku, ta ulice je historická, navíc jsme ochranné pásmo Pražské památkové rezervace, to už vůbec nikdo nebyl. A těmto výborům, to jsou politici, úředníci dohromady, ale tomu odpovídá 8 odborů, ty jsou v zákoně odpovědní. Neuvědomují se to, protože jsou řízeny vertikální politiky. A to je 8 radních, jako 6 radních, prostě příslušných stupně, ano. A jde to k jednomu bodu,
a potom demokraticky předloženo demokratickému zastupitelstvu. Já vám jenom říkám, že jako občané a přitom věnuju tomu a věnuje řada z nás 5 let života. A občanská sdružení navíc musí mít podporu ministerstva životního prostředí, přímo jít, vy všichni strany, co jste tady mluvili za politické strany, nechodíte mezi lidi, tam budete mít oporu, jakoukoliv, i pak ve volbách se uvidí. Ale takhle, my máme zaměstnané lidi, scházíme se po večerech, vo víkendech, v zamořený oblastem, zatímco bychom měli jet přes víkendy s dětma a s vnoučatama, mimo tu hrůzu, ano, ulice a toho zamoření tam, a které bude ještě a pokračuje tiše územními plány, opět nové koncepci. Vy si myslíte, že se něco změnilo přes naši 3,5 roku podaní podnět ke změně územního plánu na základě 3 odborníků architektů podpořenou hygienickou stanicí jmenovitě a dalšími dotčenými orgány. Nic v novém územním plánu, opět. Čili, nevím, je to rarita zase v České republice oproti jiným zemím, tam se začíná veřejnost a ctí se veřejnost. A nevím, která síla zlomí a hygienik nepomůže, nemůžete radit, nemá, když je to tak, tak to bude tak, ať říká, kdo chce, co chce, tak si odvoďte. Jestli všechny tyto krásné plány, jo, jak budou realizovány, dokdy, zatímco my lidi dokazujeme několik let, já vám říkám oblast 10 000 lidí, Povltaví, Rokosta, Praha 8, Praha 7, Argentinská, všechno tohle, to je ohromná oblast. Všechny důkazy máme. A není možné, já už končím, přemýšlejte, ale jedině začínat u veřejnosti, a vyslyšet ji a podpořit. Nestačí mluvit na zastupitelstvech a někde na takových shromáždění. Jděte mezi lidi a tam získávejte konkrétně. Všude je nějaký jiný problém. Jiná priorita. Toto je proč výborný plány na ministerstvu životního prostředí. Ale pane řediteli, zeptejte se na u ředitelky Honové, náměstkové a všechno, 5 let. A nejste schopni vůbec v Praze podpořit. Nezlobte se na mě, ale vaše téma už je poněkud dlouhý ten příspěvek. Děkuji. Taky výjimečné. Já se domnívám, že Praha určité kroky dělá. Dělá, vím, že už omezila rychlost, ale bylo proti tomu nějaké zhodnocení pražských řidičů, kteří se cítili omezováni na rychlost, která byla méně emisní a méně hlučná. Takže asi kroky je třeba dělat ale postupně, ale nevyřešíme to tady. Jste se ještě někdo zeptá? Jmenuji se Milada Štroblová a jsem také z městské části Praha Ďáblice. Já bych měla 2 dotazy, nevím na kterého z odborníků, ale je to věc, která myslím prostupuje celou republiku. K rozšíření 2. etapy skládky, sekci 26, která se teďka začíná stavět, byla velikánská EIA. Aktivní občané Ďáblic se zúčastnili, takže já můžu se přidat mé předřednici. V Ďáblicích už je několik aktivních občanů, který ví, co to je spolupráce se zastupitelstvem v místní politice. Poznali jsme jednu věc. Na tom severu Prahy, mimo znečištění skládkou, je znečištění Cínovecké, což je silniční komunikace, a pak dálnice, která byla zkolaudována bez valu. Takže tam jsou 2 zdroje znečištění. Kdo studoval koncept územního plánu, tak je tam plán dokončit okruh okolo Prahy, to znamená, to je ta velká kauza Suchdol, Březiněve, stavba 518 až 520 za skládkou, to znamená mezi městskou částí Ďáblice a městskou částí Březiněve, by měl být dopravní uzel obrovské velikosti, čili tady hrozí další znečištění, další zátěž a nad námi, respektive dejme tomu na hranici Březiněve, Letňany končí
hlukové pásmo, teď se nevyjádřím dostatečně odborně, ale zkrátka při výstavbě dalšího koridoru leteckého je tady další zatížení. Teď ta otázka. Každá ta věc se posuzuje na vliv životního prostředí jako solo a není zákon, aby toto úplně ze selského rozumu se posuzovalo jako součet, jako přibývající další i další, čili kumulování jevů. Pak je tady další věc. Takže to je jedna otázka a ještě přidám teda tu druhou, budu kratším způsobem mluvit. Už v roce 2006 na plánu, územním plánu Prahy byl první pás zeleně, který by Ďáblice měl chránit od vlivu skládky. Občané Ďáblice toho všimli, tak jsme prosili naše zastupitelstvo, konalo se, my bychom mohli mít pás zeleně, nový koncept ho má ještě větší, všechno máme nastudováno občané, ale co je to platný? Když jde o vyvlastnění pozemků pro skládku, jde to obrovsky rychle, ale když jsme žádali na magistrátu, zda bychom mohli pás zeleně realizovat, bylo nám řečeno ano, podporujeme, ale z pozemkového fondu bylo řečeno nikoliv. Vlastníci není zákon, jak vzít soukromníkům pozemky. Takže to se asi děje všude, protože každým dnem byla nedávno sdělena ta statistika, jak ubývá orné půdy. Mluvilo se o tom tady odborně, prachové částice, kontra, zeleně lesu a tak dále. Čili dvě otázky tady dávám. Dokončím tímhletím. Byli jsme na jednání významné změny na pražském zastupitelstvu, celoměstské významné změny. Trávili jsme tam celý den, protože jsme čekali, kdy na nás dojde řada, aby jsme mohli vystoupit. Viděli jsme politické konání, viděli jsme konání strany Zelené, kde jednotliví členové byli připraveni, diskutovali, navrhovali změny, bojovali za životní prostředí, ale musím říct, viděli jsme i převažující zastoupení politiků na zasedání a na hlasování. V tuto chvíli akorát, my jsme tam předali i dopis zastupitele, a v tuto chvíli na závěr předám paní náměstkyni dopis, který jsme dali panu Bémovi, protože jsem se dozvěděla, že jste ze strany Občanské demokratické, já vám ten dopis taky dám, to jsme dali zastupitelstvu. Takže snad se v tom mém řečnění zachovaly ty dvě otázky, které jsem tady položila. Jestli má někdo nástroje pomoct k vytvoření zákonů a jejich dodržování, to přidávám se k předřednici, v tom je problém. Děkuji. Já jsem tu zrovna mám tuhle skládku docela nastudovanou z obrázku a je to docela jako hrozný pohled, to musím říct. A první věc je, v procesu EIA se neposuzuje každá věc zvlášť. Samozřejmě, je-li to každý samostatná kauza, no tak se vyřizuje ta daná kauza a musí se brát ohled na to, co už tam je. Že? Čili nelze nevzít v úvahu, je-li tam další zatížení. Tak to otázka je samozřejmě, do jaké míry a tam si myslím, že je jedna věc, která je možná a výtvámi tak na ní trvá, že je opravdu velmi aktivní účast veřejnosti v průběhu projednávání. Prostě na všechno se ptát, na všechno ptát otázky, když tak existuje, nevím, jestli mám dělat reklamu, ale já když je nejmůž, tak říkám, tak se obraťte na ekologický právní servis. To jsou nejlepší právníci, oni tam tu spolinku najdou. No a takže a vím, že prostě speciálně ta ďáblická skládka má v procesu EIA měla, nebo já nevím, jestli už je ukončen ten proces, když jsem se na to ptala, protože jsem se tím chvíli zabývala, ale měla skutečně velký problém, že ta další etapa, to už není snad druhá, ale třetí, takže je tam skutečně velmi nevhodná a rozhodně ministerstvo životního prostředí tomu nijak zvláště a nakloněno nebylo. A tak říkám, pokud to ještě není hotovo, tak je třeba prostě dělat všechny dostupné kroky až do samého konce, což nezaručuje dobrý konec, ale
ale to, že tam třeba se to nerozšíří, ale pracujte na tom. Druhá věc, a to si myslím, že je na samostatné jednání, skutečně ten pás zeleně tam vytvořit. Mě úplně fascinovalo, když se podíváte z výšky, tak tam je nová zástavba, pak je kus dál, pak je skládka, tam je plota z toho, že to je papíry, kdyby nic jiného, tak jenom ten binec, co je kolem. A to si myslím, že je pak jako, jaksi důraz na to, legislativa nevyřeší, nebo zase vyrobit si nový zákon. Ale intenzivní jednání opravdu na výměně pozemků. A tam, co bychom my uměli udělat, tak se to hlásím k tomu, že se o to budeme tedy snažit a že vás podpoříme v tom skutečně, aby se ten pás zeleně vytvořil, aby se oddělila bytová zástavba nebo vůbec to, ta skládka od zbytku světa. Myslím si, že by ten pás zeleně správně ty skládkaři měli vyrobit sami a měli by se oni hlavně postarat o to, aby tam vznikl, protože to je sousedství nepříliš jaksi příjemné. Další věci, že Ďáblice samotné, z té doby já jsem se na podnět paní senátorky Palečkovi tímto zabývala, a že vlastně radnice je relativně slabá v poměru hlavnímu městu, když má na svém území skládku, měla by mít z toho peněz spoustu, měla by mít úpravy takové, aby to skutečně nezatěžovalo. Ale k tomu se hlásím, to se budeme snažit. Do míry, do jaké jsem schopna na to dohlednout, tak se budeme snažit vám v tom pomoct. Jinak byla bych samozřejmě raději, aby nám magistrátu i ochrana životního prostředí fungovala čím dál lépe a třeba lépe, než dokud v řadě těch věcí skutečně v Praze je spousta staveb, které práší, ta doprava je enormní, ale zase tam platí, ty věci spolu souvisí. Nedá se říct, že vyřeší se jednotlivost a pak už je. Například každé velké město má svůj dokončený okruh. Bez toho to prostě nepůjde. To je jako, to se nezlepte, furt to po tím Národním muzeum bude jezdit. To je neuvěřitelný, je to stará ekologická zátěž, která by měla být zlikvidována co větší. A tuto věku pěkně za ta pomůže, co umí. To je spíš nová ekologická zátěž. No jste tam, ta skládka tam dlouho nestojí, ale vím, že radnice nějaké příspěvky do obecníka si dostává. Ale no dává ale na to, jako co dostává ona za to skládku. Stromy za to nesází. Jako zákon 100 z roku 2001 má ty možnosti, nebo ty povinnosti, už ve fázi oznámení i ve zpracování dokumentace, zohlednit synergické vlivy těch zdrojů, které tam jsou, nebo se zase budou stavět, jsou ve fázi nějakého zpracování EIA. Takže tam by to zohlednění synergií toho dalšího znečištění mělo být. Takže pokud tak zpracovaná nebyla, byla zpracovaná špatně. Tak, kdo má ještě dotaz? Jsme vyčerpáni? Tak já děkuji všem hostům, kteří přišli, přednesli, co mohli a ukázali, co vyzkoumali. Děkuji všem aktivním přátelům, kteří se ptali a měli zájem o životní prostředí, zdraví a politiku. Děkuji politickým reprezentantům, že pracovali dobře pro nás a pro naši osvětu, pro naše vzdělání a pro přehled v tom, bych řekla, galimatyáši aktivit a faktů, které nás obklopují v našem životě. Děkuji a těším se na příští seminář.